Tak přelezu po těch židlích, asi ne. Nemůžeš, protože oni jsou tak narazili, jak? Nemůžeš dát plnou sílu do nich, protože nestojí na čtyřech nohách. Takže jakmile na ní někde šlápneš, tak ona praskne. Hlavně se nenapíchněte na to židlo. Jo? Tak přes ně přelez. Bylo by zase o jednoho hráče míň, jako bychom nepřežili nikdo. Praskne, nedostaneš se přes židlo. Stačilo. Teď si jdu to. Tady se nedostaneš, protože jsou šupličky, takže na ně nemůžeš šlápnout a všude jsou ty... Ne, počkej, já to prolezu možná. Neprolezeš, tak až bude gong, tak se ukáže. A ty budeš držet dveře. Nebudu, jak bych měla držet dveře tady? Já nebudu držet dveře. Mně stačí, když projdete myším labirintem. A jsem sama zvědavá, jestli to prolezu já. Zkoušela jsem to pětkrát. Ta cesta teď není vidět, je schovaná. Oko. Ale po zdi nebo po čem? Ježiš, neber to takhle, prosím tě. Jo. To věděla, že si ti to dotkne. Proto jsem to udělala. Jo, jo. Ne, ty nic, nic. Ne, nebudu mít vlasy, ne na vlasy. Jo, pořádně. No. Tak. Ale ještě i z druhé strany, ono se mu to odtalo, podívej. Pořádně. Celýho to, jo, celýho tady to. Ne, na vlasy. Ať nemůže pryč, i tělo, dělej. A kde máš rukavice, tyhle prý neplatěj. Tak kdo? Mně, když jsem měla zelený. Já nevím, tak mě někdo se to trafne. Páně, jsem nedala týka, tak... Jedny jsou na gauči ještě. Jde na gauči. Jo. Tak. Uvidíme, kdo bude říkat, že je trapný. Rukovice byly moje ládě. Tak jde na gauči. Tyhle jsou moje. Tak já nevím. Už můžete se toho mokrý boty doprčit. Ale na sebe ne. Tyhle hry, je to docela zábavný. Ale jako mě to baví, ať nevím, co se dělá, to se dělá. Jako mě to právě spíš motivuje v mysle. Hele, moc se zvedl, Moniky, moc se zvedl, já třeba teď, jak je to ta. Podívej se, vás to inspirovalo taky, no. Rozumíš, no. Víš, jak to na ní poznám naši vůči. To nečekali a najednou říkám, co to tam dělá, když za vám všechno. Ale nejhorší je, já běžím za Niky a říkám, ty kvůli to vidět na očích, že jsi chtěl něco udělat. Co? Co říkala? Teď na to, já říkám, teď na to koukali, nechal. Aby tam otevřeli. A kdyby náhodou to změnili, tak se z toho šokej sám. Teď to tam bylo otevřený, vy tam do toho koukáte a vy nic. Tak a vyšli jste se sprchovat a já rychle jsem tady vstavila hradby. No a tohle se, a tohle mě baví právě, víš. To není ani možný. Jenže oni jsou taky různý stupně. A jak bys chválně, on ani neposlucha, protože mám pravdu, ne? A některý ukryty zvládnou víc, některými? Proto sedím tady, no. A proč myslíš, že jsem nad tím přemýšlel? Pětkrát, pětkrát, když si to mám svázené, abych věděla, jak se tam rychle... Dělej. Musíš přes tohle a teď na mazer. Pojď už v Číně. Dělej, ještě se vejdeš. Co? Dělej. Zavři. Jo, ty vole. No tak to bylo bolest. To bylo dobrý. Au, pozor, moje vlasy. Au. Au, já mám narošenou ruku. Já vám zabiju ty hradby. Byly to dobrý hradby, ne? Tě zabiju, všichni se měli, že se někdo zabije zase. To musíš Lucko zabít. Já tě zabiju, Luci, no. Co? Tě zabiju do hlavy. Kdo? Koho? Ne, já jsem se vám zabila do hlavy. Já no a ona slítla tady. Nesmíj se mi. Dobrý, nestalo se ti nic? No, ruku mám naraženou, protože jsem spadla na nějakou tyč. Na nějakou tyč jsem spadla. No to si děláš. Ty vole, bo jak se sem jenom tři lidi, víc ne. Dobrý, můžem ven. On je konžit No, tak já vole, já jsem tady... Tak to moc nefungovalo. Jsi tady stíla po nějakým tomhle připodělaném igelitu. Jak to bylo dobrý. Uchrňte to, jinak si já se jenom rozběhu,
bombu, já už jsem se jednou rozbila. Ale já tady jsem spadla dostali. Nějakou přiblblou rozdvojku. Hele, větší jsem. Podělanou. Všichni půjdou ven. Krám počkej, jeden. Aby bylo venku. Takový Herberg jste se měl tahali. A kdo zůstal, tak musí na dekontaminaci. Kdo to byl, hned to zjistíme. No, pojď se, dej se vždycky nějaká asi kdo zůstane venku. Dekontaminovaný. Já jsem byl na záchodě, já to asi neutnu. A tohle je co, to tady bylo? Jo, to už bylo. No. To bylo, jo. No. Ty se člověk rozběsný sobák. Promiň. Herma, já už tady mám pocit, že už... Opatrně. Je tohle těžký. Už tady budu furt chroma. No tak, mám není papuče, to lehký. Vlado. A opatrně, ať se nikdo nenapusne. Eva, jsem vám zlomila vás. No já jsem tady jela, dej to někam do pryč, padám tady. Láďa, pojď mě pomoct to narovnat. Co je pod těma matracema teda? Nic. Au! Teď ne. Jsem se ještě prašila do hlavy. Jako, se. Ty jsi serval z toho? Já opuň. Serval se. Jaký blbec tam vytahal ty krámy a tu podlahu, já jsem potom ujela. Já. Musíš tahat. Já jsem stejně mrtvej, tak co? Jo, počkej, Láďo, ty jsi kontaminovaný, vypadni. Jdi pryč. A já za to nemůžu, já jsem sotva vlez na záchod a než jsem z těch vylez, tak to... Co s tím mám jako dělat? Ty matrace jsou strašně těžké, já jsem strašně spocená. Co teda venku? Romča tam je, já taky to, já jsem byl na záchodě. Takže jdeš zase do vody. Nejdu do vody. Láďa zůstal zase venku, takže Láďa jde zase do vody. Kde mám pantofle? To já taky mohlo dojít, no. Takže co? Ty bogo, tak to bylo super. Hele, to se ti povedlo. To se, jak tam on ležel, to se ti fakt povedlo. Fakt super. Takže se v pohodě. Fuj. Pojďte si sednout sem. Ježiš, chudá. To je zas kdo? Lucka. Ježiši, maj rád. Ty vogo, tak to bych nechtěla uklízet. Odnesli mě ty židle. Ty matrace jsou strašně těžký. Kdo to udělá? Já! Tohle to bylo. Jo, a je to strašně ale těžký. Ale nevěděla, že se z toho takhle nedostaneš, já myslela. No to nešlo, ten spodek nešel. To měla vyřešit tak, že by si sundal oblek, no ale... Nevím, jestli by si něco vyřešil. No to ne, jsem měl nohy moc blízko u sebe. Chudák, jak jeho bylo velito. My jsme slyšeli rány a otevřeme dveře. My jsme slyšeli rány a otevřeme dveře od skříně a Honza to se tam zrovna sápe do té skříně. Ale a, škoda, že jsem to neviděl. A Eva hodila takovou šlupku na igelitu, že sjela normálně celá. Nekecej. Pořádnou šlupku. Pani, co se směješ, Vlado, když jsi dostal tobě? No. Pojďte si sednout se. Jsem si to narazila ten náramek do ruky. Kde ty židle? Hlavně, že jsem se projela, viď, na igelitu. O. Říkám, dejte ty krámy dopryč, o to se někdo rozbije hubu, no. Je to tady. Ale přežila jsi, ne? No přežila, no, ale jako už jsem mohla ale to byla, až uvidíš, to byla taková šulu. No doufám, že mě to příště aspoň střihnou do medailonku, aby jsem se na to mohla podívat, až půjdu do duelu, aby jsem se mohla pobavit. Láďa je kontaminovaný. Honza tam byl? Ne, Honza byl venku. Jo, vlastně s tou, no. Jak by se dostal židlí přivázat ještě do skříně? Vlado, myslíš? Takže jsou dva kontaminovaní. No. Asi jo. Tak musíte do vody. Normálně, taková jízda, no to byl masakr, jako. Jak se k tomu hoši postaví, asi? Já nevím, tak jestli mám jít do bazénu, tak půjdu do bazénu. Já nevím, co mám. Ale víš. Ty vole. Mě by zajímalo, kdo tak skvělej úkol vymyslel. No, to bylo hrozně super. Mě by zajímalo, kdo tak skvělej úkol vymyslel. Mm. A. Taky tě to baví. Mm.
A co Romana? To tam chlastá venku. Romana nevím, proč nehraje. Co má zase za náladu? Lidi je tady celkem dobré. Prosím tě, ona tady ležela. No. Zase jsem sedla s polívkou. Ona vstala. To mi děláte na schvál, že se ke mně vždycky sednete, když jíte. A já jsem se vytáhla už. To ale nemá vlastně. Ona už není normální, ona už prostě má tady ty deprese a myslím, že už se z toho nevyhrabe. Myslím, že měla deprese ráda. Já mývám taky deprese, tak to. Ona už je má právě ale každý den a většinu dne, víš. Já už si myslím, že se z toho, ona už to má přes tak 2 týdny. To už nedá, na názor. Já jsem měl 3 dny takovej jako splín, ale si myslím, že jo. Si pak s ním možná promluvím. Já jsem to měla tak týden. Do té doby, než to bude. Pojďte si sednout se. Jsme kontaminovaní, mama. Jak se k tomu postavíte? Nakazíte nás ostatní nebo si dáte studenou sprchu? Běž do pryč! Ne! Vše! Jsem spocená, Honzo, nevěřím. Pacienti, furt. Tak pro mě to dneska teda prezice. Dneska, ne, ale dneska to je pecka. Ty to máš pecka. Ráda. Baví mě to hrozně moc. Tá, jo. Jako je to divný, ale to je nejlepší večer, tak do posledního věcu tady budu. Ty, ale tenhle ten úkol vymysleli dobře, viď? Hele, co ty, Romaně. No, teď jsme o tom mluvili, zase je v pasti. Zase tady nebude jeden den, jeden jediný úkol, kdyby to dělali všichni. Co je? To je divná. Protože Niky maskala, já jsem se urazila. Mě teda Niky nemaskala, ani Niky prej maskala podle Romany, ale já jsem se vyndala už. Cože? Co to je za kravinu? No zase, je ta Luzka. A já mám nedám, mám čaj. Mám heč. No nemá to zase. Nedám. To je moje celé. A tak proč tam je? Chuj, tady je vajgl na zemi, vypadá satá. Cože? Je tady vajgl na zemi. Kde je Lucka? Mě nepřijde. Uklízí tam, já jsem normálně tu madračku rvala 10 minut. No, ona tam měla jít na terasu, měla se jít ošplíchnout, ne? Lucka ne. Romana. Ty okay. Jsi měla jít se omejt, ne? Od kontaminace. Já taky. Já nemám vůbec taky. Fyzickou sílu mám, ale... Já jsem se schválně opíjná. Z čeho? Jak to, že tam má to? Já nevím, protože to na sobě tak hrozně cítím, to je hrozný. Já jsem nabitej pořádně teda, po včerejšku a dneska. No, já jsem dobitá. Já jako přiznám si, že ti závidím, no jako fakt. Dneska, no já doufám, že mi to vydrží dlouho teda. Pocituješ závid? No, mě jdou normálně fakt, nápady, normálně. Jo, do hlavy normálně. Fakt? No, že nezávidím, ale fakt tohle je normálně, jo. Protože já jsem úplně má vyčerpaná hlavou, úplně strašně šíleně. Když vás, to něco, kravina, ale... když vás něco napadne, tak řekněte. On to nenapadá ti něco? Když ještě napadne, mi řekně. A nebo mi neříkej, ať mám taky nějaký překvápku. Ale... Honza zvládil... To bylo dobrý, škoda jsem neviděl na ty židle, jak to udělal. A Eva, jak hodila hubu, ona sjela normálně no, celá po zádech. No, já jsem tam potom přiblblý v igelitu. Na tom igelitu, ne? No. Ale tebe si normálně musím pustit. To bylo tak... Otevřela tu skříň a on tam ležel. Mělo bylo tak líto a říkám, co to je za rány? No a když jsem ležela, já svázaná, jak mě oni svázali, tak to tím mě tělíte, neby nebylo. Ty prej, ne, kdybys ho tam viděla. No. A mě ještě někdo zachránila tam halo, volám. A... Nevím. Ne, se podívej. Jo, ty se nemůžeš podívat, což oni poslali rům, jo. Růzumě. To tady pravě, jako právě, ne? Mm. Zase, aby tady bylo rošambo. Alkohol z krve. Růžo. No čo asi není. No tak já tady pak přijdu o píla za vás. No to přijdeš i s citrónem i bez citrónu. Včera jsem ho chtěla na řízky a nebyl Romy, ani limetka. No čo asi není. A co si tam pomůžu 3 kapky citrónu, když je to alkohol? Šumá, vitamin C. Pájo, no, pájo. Máme citron. A co chceš, kolečko nebo půlku? Ale pokud budu mít si udělat ten hodně čaj vitaminu C, tak budu mít málo alkoholu v krvi, protože odbourává alkohol. Neutralizuje. Total. A ještě vitamin C mě uzdraví. Tak, se musím dekontaminovat.
Some lucky love. Oh, shouldn't be so lucky, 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 lucky. Oh, shouldn't be so lucky, love. Oh, shouldn't be so lucky, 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 lucky. Oh, shouldn't be so lucky, love. Jo, jo. Ty ještě, že v tom člověk není tak spocenej teda. Já se teda počím, totálně. A ty to máš ještě raz zebrat. Ty něco poleptal. Pojď za náma. Nebuďte tam furt, pojďte za náma. Já jsem za úplně v matrace. Pojď za mnou. No. Pojď. Pojď ke mně. Ty nevěřím ani na zmiňu. Tak já nic nedělal. Lucko, pojď si sednout se. Dobrý, já posedím tady. No to, tak to je takový neupřímný, když jsi daleko. Něco zvoní. Trouba. To je mikrovlnka. Chci dosrovnat boty. Co zvoní? Nevím. Když si sem zavolám, ne? Přijde zadu, svážeš, jo? Pojď za náma, Niky. Přijmu do portu. No, zaplať pán Bůh. Pojďte sem, děvčata. A tak to není hra, když vy pořád si tam bráníte ty dveře. To nemá smysl, fakt. Pojďte sem. Bráníme dveře návrhle. Bylo psáno, že jsme úplně poslední lidi na planetě. Jo, a takže co? Máme jít sexovat, jo, nebo co to? Když jsi vyhrá, jak byla mě dá, když jsme podá poslední lidi. No? Nápak, Vlado, já se těším, až tam mám hodit a vidíte to. Já myslím, Růžo, že jsme poslední lidi, tak nějaký pět milionů. Růžo, ty už máš hodinu, přenejšejš nad kravinama. Madrace všechno. No nic nedostaneš, bude přes ty dveře za kliku a běž domů. Já musela ty dopisy, když jsme poslední. To není pravda. Pošťák. Růženo, na mě, jsi jsme poslední, pasci, tak na mě nějakých pět milionů. Pošťák zvoní vždycky dvakrát. To. Ona je hrozně v pasci, když má album. Máme celý svět pro sebe. Takový, ona pak má takový filozofický úvahy, takový že... Takový kraviny z ní padají, že to svět... To je pravda, že to je to, co jsem tak včera mluvá dobře. Čemu já to nevím, mám něco v centru. Mám dobrý den a nechci chvíli. Můžeme se nastěhovat do těch nejlepších sídel. Pojďte sem, holky. Nikčo. Pod za mnou. Kazíš to, fakt, Niky. Hele, nekazíme, fakt to dojde si na Tomase. Tak to krásný. Hej, ale ještě jednou řekne, že si hrajeme na Tomase, tak se fakt naštvu, Evi. My hrajeme hru a vůbec se nesrovnáš s nějakým Tomasem. Ne, já jsem si tam rozbila na těch věcech kubu, Niky. Ale to byla sranda. To byla sranda, Evo, jako. Ještě se nesrovnáš s Tomasem, tak se fakt naštvu. No, připadá. To snad se nebudeme hádat kvůli prkotinám, pojď sem. Ne, ale mě to vadí, že mě říká, že jsem jak Tomas. Ale mě to taky šve, když se říká hlad kolem a tyhle ty věci a to. Proč se chceš objímat? Pojď tak nechci, tak... Pojď k nám. Hej, Evi, neviděl jsi takovou tu černou krabičku s tím černým čajem? Slouchej, já se tě chci. Už jsem dal Romče. Aha. To nevadí. Myslím, že jsi dělala čaj? Hele, Pájo, ty tam děláš čaj nebo co? Mají venku. Zavřeš oči. Mám zavřít oči? Ne. To je dobrý. Pojď si povídat něco. Jste se asi zbláznil, myslíte, že jsem to nevěděl. Pájo, to neuděláš! Pájo, ty zrádkyně! Pájo, ty zrádkyně! Ty pokoda má takovou. Ty zrádkyně! Ty zrádkyně! Čup. Já to neumím, já to nemůžu. Vlado, ty jsi špatný. Já to nemůžu. Já to nemůžu udělat. Rozklizovat rukavice. Vy jste byli to.
Takže nechte jí. Kde jsou ne, ty Lucko. Nechte jí. Kde ten rouška může nechat? Jo, já to takhle neumím. Šup, Lucko. Já nechci. Bojuj. Ta blína. Tak může zazněla sirena. Teď kdyby zazněla sirena, to by bylo super, viď? Lucko, dej to sem. Já ti nemůžu takhle, mám strach, že bych ti něco udělal. Lucko. Vládu přes to roušku, ne to pustím. Lucko. Ano. Dej nám to. A proč? Ne, takhle to dobrý, ještě nezní. Ne, není ti nic? Všechno OK? Dopis. Kde? No, dopis. No. Hele, dopis, ale teď fakt. Tak konečně zjistím, co se mnou. A dones jsem tu izolačku. Tak to jsem zvědavý. To by už to bosovství chybí, viď? Ne, tak já jsem ti to chtěl podat, že jsi zmrňával. Jo, se podá, podá. Je to dlouhý. Můžu? Je to dlouhý. No, vyvolení. Můžou, Romy? Vyvolení. Do startu vesmírné lodi zbývají hodiny. Na palubu se ale dostanou jen ti nejpotřebnější a nejlepší. Sesedněte si v obýváku. Každý vás si stoupne před televizi a řekne svoje silné a slabé stránky. Promluví o svém charakteru a povaze a hlavně řekne, proč by měl či neměl letět na novou planetu a jak by mohl být spásou a záchranou pro lidstvo. Co zrovna on může nabídnout? Jaké má vědomosti, dovednosti či zkušenosti? Tato hra je velmi nepředvídatelná, proto dobře zvažte svůj proslov. Začátek oznámí gong, jako poslední vystoupí boss, který bude moderovat i následnou debatu. Je dobrý. Tak to, to máš ráda. No. Je tam něco odvojící? Já jsem oxidační. Jo, pojď, určitě. Pojď první. Antioxidantě. Já jsem dal to posínku přes tu roušku. Ne, ono to nevypadá, já mám sílu a já mám strach, že by jí něco udělal. Ty to umíš korigovat? Já no, právě, já mám sílu strašnou, jako já to vím, že to... Já jsem slabá jak moucha. Tak někdo začněte. Až gom. Nevadí ti pusa přes roušku? Vadí. Vadí. Všechno je vadí. A na všechno se dá zase zvyknout, víš? Čím víc problémů, tím více... Tak kdo chce začít? Srandy. Jako první začne boss, ne? Já buď začínám, ne. Nebo poslední. Jsem poslední. Já vždycky začínám, tak dneska ne. Tak dneska ne, já taky začínám, nebo úplně poslední, tak já začnu někde uprostřed. Já tež. Že je to lepší. Ano. Tak ještě někdo... Já taky chci být uprostřed. Láďa nebo Honza jdou. No, mani vlastně. Já začnu až dojím. Chceš to ještě přečíst, co tam máš třeba nebo? Já ještě tak mi doplním, že jenom to mám říct ještě. Okay. Můžu? Jo. Takže já musím jít na tu planetu novou, protože mám silné stránky, necítím bolest, umím řídit hlavně tu raketu, že jo, takže mě tam potřebujete, protože jinak si sami neodřídíte, někde nabouráte a bude konec. Dál se teda obětuju a udělám to ženám, aby zachoval to. Zachoval jsem potomstvo, jsem silný. Žádný, nebyl jsem nikdy kontaminován, takže funguju tak, jak bych měl fungovat. A mám vůdčí schopnosti, umím stavět nové města, umím ženy odrodit, umím obstarat potravu, umím všechno možné, umím udělat dáma manikúru, pedikúru a to je asi všechno. Ženy tomu věří. Ano. Já bych na novou planetu měla jet jistě taky. Jsem cílevědomá, jsem chytrá a vzdělaná, takže mohu potom děti, které jistě odrodím, učit. Doufám, že budu i plodná. To můžete klidně udělat nějaký rychlotesty tady. Dále... Ano, stáhni nohy, já se podívám. Dále jsem zábavná a ať se to nezdá, tak umím přežít v nehostinných podmínkách. Už jsem to mnohokrát zkusila, dokážu dlouho vydržet bez potravy, dokážu dlouho vydržet v chladu anebo v teplu. Jsem radioaktivitě taky imunní, vůči tomu, co se tady dneska stalo, taky jsem nebyla nakažená. Dále, co říct, no? Ještě slabé stránky. Nebudete se tam se mnou nikdy nudit. Slabá stránka je, že bych mohla propásnout odlet lodi, protože jsem strašně nedochvilná.
Ale ne, já si na to dám pozor a ten, kdo půjde, tak na mě taky ohlídá, abychom dorazili včas. A slabá stránka ještě, možná bych vám mohla líst s tím, jak jsem... Skvělá na nervy. To je slabá stránka. To je teda hodně slabá stránka. Ne, samozřejmě, že mám nějaký slabý stránky, ale jelikož si zasloužím jet na planetu jinou a založit tam nové lidské pokolení, tak je neřeknu. Ale ty jsi neřekl slabý stránky, musíš taky. On ještě neřekl slabý stránky. Mají být slabý stránky. A i slabý. Tak jenom, tak jich moc nemá třeba. Jo. Neumím akorát vařit. To já umím. Takže na tu novou planetu bych měla letět hlavně já, protože já bych chtěla poukázat na to, že vy jste všichni děti civilizace. Já jediná z vás vyrostla v horách v Turecku, bez elektriny, bez plynu. Bez elektriny. Bez elektriny. Nebylo to na Slovensku. Plynu. Ne, a žila jsem, měla jsem jenom baťůžek a musela jsem žít jenom s tím baťůžkem. Takže vím jediná, jak žít se základními věcmi. A další mojí silnou stránkou je to, že vím, co je v životě správné a mohla bych to učit naše děti. A to ale je zároveň i moje slabá stránka, protože pro někoho ta moje správnost může být až špatná. A co furt koukáš na mě? No, protože si beru tvoje slova. Jo. Co potom? Vařit asi ze začátku moc nebudeme, protože než seženeme oheň, tak bude to těžký. Já umím rozdělat oheň. Rozdělat oheň taky umím, ale vím, že... Ale my jedeme do vesmíru. Ano, ale... Letíme. Na jinou planetu. No, ale tak tam asi nebude, že jo? A nějak vařit, jak bys chtěla vařit bez ohně? Takže my než se seznámíme s těma horninama, tak než zjistíme, který prostě ten oheň dávají, tak to bude chvíli trvat. A já vím, jak poznat jedovaté rostliny a co se teda dá jíst a co se nedá jíst. Takže prostě si myslím, že bych tam měla jít také na tu planetu. Slabé stránky. Slabé stránky je to, že jsem až příliš správná. Takže já bych chtěla říct, že bych tam měla hlavně odletět já. Protože si vystačím sama se sebou, sama si popovídám, sama se naštvu, sama se urazím, sama si všechno dokážu udělat. Obejdu se bez hodně věcí, jsem skromný člověk, nepotřebuju k tomu skoro nic. Jo, když mi to někdo nedá, tak mi to nedá, když mi to někdo vezme, tak ať si to nechá. Jo, a... Prostě to jsou moje silné stránky. Jsem skromný člověk a sama si vystačím. A i když mezi kolem mě nejsou lidi, tak říkám, sama si popovídám, to je hodně důležité. Jo, protože se člověk nesmí nudit v životě. No a co jsem to ještě chtěla říct, moje slabé stránky jsou ty, že si myslím, že žádné nemám. Tak a je to. No tak tady snad není ani co dodat. Těch silných stránek by bylo hodně. Asi jedna z těch hodně silných, že umím sehnat jídlo, umím ho upravit, aby bylo poživatelné. No to teda uvařit. A silné stránky snad i přemýšlím. Umím s některými lidmi vyjít. A myslím si, že umím je i stmelit, i když to tady třeba nevypadá. Jo? Já vím, ty to dáváš víc najevo. Slabých stránek bohužel mám taky dost, možná jich asi vyjmenuju víc, ale to asi je ta výbušnost. A to je zároveň slabá stránka, protože tím vlastně jsem dezorientován, nebo nejsem schopen třeba v těch krizovějších chvílích vlastně zareagovat. Nevím, no a samozřejmě se bojím strašně vejšek, ale tím, jak tam není gravitace, že jo, ve vesmíru, je to tak? Říkám to dobře. Uh-huh. Tak vlastně mi to může být jedno, protože bude pode mnou, nade mnou i tom, takže mi to bude jedno. A nesnáším vejšky, no. To zvládne. Jo, dobrý. Tam chci s tebou. Tak super, dík. My jsme oba dva tak skvělí. Já bych se měla letět do vesmíru, protože si myslím, že jsem letový specialista, protože ve všem občas lítám jak Maďar v kukuřici. Takže proto bych se měla letět. A moje silná stránka je... že
budu raketomechanik, takže když se něco porouchá, tak to opravdu jsme tam vůbec zletěli. A slabá stránka je, že občas je čím, že by mohlo prasknout sklo, no. Že bychom mohli v tom vesmíru lítat všichni. Takže mezi moje silné stránky určitě patří to, že jsem inteligentní člověk. Myslím, že jsem učenlivý člověk. Člověk, který se já se snažím přemýšlet, co jsem to vlastně chtěl říct. Myslím si, že jsem nějakým svým způsobem i praktický člověk, když to tak nevypadá, neumím nějaký základní věci, ale tak trošku jsem vyrost na vesnici, umím vykydat hnůj. No to tam bude potřeba. No. To tam bude potřeba. Umím les po štaflích, umím... Co to ještě umím? Les po stromech. Po stromech taky samozřejmě umím lézt. Myslím si, že jako učenec bych také mohl nějakým způsobem učit budoucí potomstvo. Jako technik bych teoreticky taky za to mohl, když se to naučím fungovat na lodi. Mm-hmm. Co? Láďa je technický typ. Láďa je vyloženě technický typ. No, samozřejmě. To jsi nevšiml. Když uděláš rozhodnutí, tak můžem ztroskotat. Ne. Největší technik ve vile jsem teď momentálně já. Hoši, je to smutný, ale je to tak. Jo, ty to máš. Tak co ještě? Tak určitě... Slabé stránky. Slabé stránky, vím, tak je fakt, že zatím nejsem v některých oborech, třeba vaření, až tak skvělý. A pak jsem občas maličko uzavřený, no. Takže se mnou, když mám špatnou ládu, není až taková sranda, ale jako pokec myslím, že dokážu dát dohromady nějaký. Tak asi tak. Kdo ho berete? Šepája. Umím sklízet seno. Bylo dobrý, jak chtěl. Takže na tu palubu bych měla samozřejmě já, nebo ne, na tu palubu by měla samozřejmě vyjít hlavně já. Protože, takže, já jsem všeho schopná, umím skoro všechno. Já jsem vyrůstala jak na vesnici, tak ve městě, takže já umím sehnat jídlo, udělat oheň, uvařit jídlo, naštípat dříví, složit uhlí, vymalovat, vyštukovat. Elektriku neumím. Dále samozřejmě bych se velmi obětovala pro potomstvo. To by bylo samozřejmě mou součástí a mě by přesně moje životní náplň a pro mě by to byla podsta. Já bych ty děti mohla naučit, jelikož jsem pokorná a skromná, takže bych mohla je naučit pokoře a skromnosti. Morálním zásadám. Mám kulturní vzdělání, takže o kultuře nebude nouze. Tak. A ty slabé stránky? Slabé stránky, ano, určitě. Vždycky správně napovíte, pane Vlado, aby všichni řekli své slabé stránky. I já je řeknu. Takže, ano. Takže přiznávám se, slabá stránka je přílišná vznětlivost, i když určitě na palubě to vůbec nebude na škodu, a příliš ostrý jazyček. A myslím si, že to taky nebude na palubě na škodu. Takže kdo jiný by měl být vyslán? Děkuju. A hodně ti to povídal. Se nevzmítila, aby si neodpravila všechny ty, které pohodí. To je všechno zatím pár, ne? Jo. Ne, máme už tu diskuzi o tom, kdo teda to. Jo. Pojde. Ne, ne, ne. Mm-mm. Nemáme vést diskuzi. Tak skromně žila ta Romana a tak brzy umřela. Zase to dělá srandu. Ne, ale opravdu, teď jak jsme tady? Nelezu ti na nervy už tím? Když tak řekněte, mě dneska furt něco jde do hlavy. No domů. Kdybychom si měli vybrat, koho bychom si vybrali tady z té naší posádky a skutečně vyletět. No kolik lidí? Tak. Tak já myslím, že to bylo zbytečný, nikoho nechávat stranou, když je nás tak málo. Do lodi se vyjdou jenom 4 lidi. Dekontaminovat svůj nápoj, no. Okay. To je dobrý nápad.
Tak začni. Tak včera bych do té lidi posadila. Tak jsme to splnili, ne? Asi. Mě zajímá to, co říká Vlada. 4 lidi. Ale dneska nevím. Já bych si vzal 4 ženský. To mě nepřekvapuje. Když, jak to můžeš vědět? Nejlepší je odjet. Ale že neuhodnete který. Užel Romanu bych vynechal. Tady ty tyhle ty. Jak jsi vzal? Ta je technická. No ty jsi 1-3, ne? Jo, aha. Tak já zase. Jo, tak to je blbý, no. Tak to jednu jsem se, ale ty já jsem letový specialista, Vlado. Já technickou budu potřebovat, takže tebe si musím vzít. Mě vzít musíš, aby si mohl vůbec vyletět. Dobře, tak Páju nechám stranu a beru si Evu. Evu, Lucku a Nikolu. Ty jsi byla tak skvělá, že to by nešlo. Mě musíš vzít, Vlado, aby si mohl vyletět. Koho bys vzal ty? Všechny pomožky musí určitě. Technická. Páju, protože tam má potomstvo a všechno. Potomstvo. A potom mezi Nikol a Evo bych se musel rozhodnout. Tak kterou, schválně. Tak a kterou, dělej. Buď upřímnej. Tak čum, co nabídnete, rychle. Dělejte, musíte nabídnout. Reprodukčně silná. Mám vejce všude. Co? Ty víš, co bych ti nabídla. No řekni. No řekni. Tak řekni. Ježíši, Nikol, nejsme malí děti, co? Teď jsem mu to tady teďkon řekla. No ty víš, co bys, co? Ježíš, no tak jako, když jsem skvělá ve všem, tak asi víš i v čem, ne? Jo, v tomhle. Hele, Evo, bojuj, ještě není vyhráno. Čum, bys... ještě argumenty. Argument, zkus to. Evo. Ať si ji vynechá. To je sprostý. Já se nebudu s nikým hrát. Musím se snažit. Tak schválně, která má ten mršnější jazyček. Já, protože to mám piercing. Já mám nejmršnější, Uka. Protože umím točit do obou stran. Takhle? I takhle, víš? Já jsem vás tady všechny naučila. To si pamatuju. To umí každý. Jo, takhle to děláš. Dobrý, no. Pamatuju z toho, jak jsme se líbali. A ty? Si pamatuju z toho, jak jsme se líbali, prý Láďa. Láďo. To si děláš. Stačí? Ty si zarveš celou ruku do úst. To je strašný. Já se zase bolíznu nos. Protože mám malý ruce. Tak si pak jdi umej. Ne. Kontaminovaná. Neviděl jsi malou kusenku. Ty máš malinkou, no. Neviděli jste někdo kušenku? Já nevím, Honzu, Lucku a nějakou z holek. Vy jste tak hodní, že mě berete. Nějakou z holek. Lucko, já bych si dělala technická. Co budeš dělat s holkama? No, aby jsme byli nějak jako reprodukčně schopni něco dělat ještě, že jo? Tak 2-2. Dva na dva? Pájo, koho bys si vzala odsaď ty? Asi. 3 lidi můžeš. Asi Evu. Ale ne proto, že jsem řekl, že si tě nevemu, si mě nemusíš brát, klidně si mě vezmi. Či jsem letový specialista, protože byste nevzlíčili. Ale musíte ty argumenty brát, vy to berete zase podle toho, kdo... No, argument. Já kvůli tomu, že ty jsi technická, to je jasný. To tam je potřeba na ty lodi. Já jsem letový specialista, bez mě by si ani tu pneumatiku na té raketě nechal. No, a kde to vidím? Když je technická, to bych si Honzu... A v čím se to projeví? V tom, že vyměním gumu na tom raketě. No. Počkej, tak Láďo, tak povídej. Říkám, že bych si vzal Lucku, protože je technická, zdatná. Dopis. Honzu, abych mu přenechal tu rozmnožovací otázku a pak... Romano! Honzu, abych přenechal rozmnožovací otázku. Nezávislý. Páju nebo Evču, já nevím, no. Obě byly skvělý. Kde Romana? Tamhle. Já se úplně bojím, protože tam bylo... Víte, co tam bylo napsáno, ať... Diskuze, prostě tady někoho necháme, no. Že to mělo být jakoby vážnější, jo? Ježiš, to je dlouhý hlas. Romy. Ještě bych rád poznamenal, že mám dobré logické myšlení. To je pravda. Vyvolení. Vyslechli jste všechny kandidáty na dalekou vesmírnou cestu. Do rakety se ale vejde jen 6 z vás. Musíme proto vyřadit 2 vyvolené, se kterými se nakonec i rozloučíte. Tato hra není tím, čím se zdá. Vybírejte proto pečlivě a nezapomeňte, že svým rozhodnutím zásadně ovlivňujete pobyt 2 vyvolených ve vile. Ještě jednou opakujeme, vybírejte velmi pečlivě. V zásobovací místnosti najdete zúčtovací tabuli. Doneste ji na obvyklé místo v obýváku, každý si vezme magnetek a po jednom přistoupí k tabuli a řekne jméno vyvoleného a hlavně důvod, nemůže letět. Nemůže letět a proč je nejslabší z vyvolených. Své rozhodnutí si opravdu dobře rozmyslete, vyřazování zahájí gong.
Ty krás. Ježiš, to je blbost, aby teď někdo odešel. Zase není psychologický všechno. A takže to bude tak, že prostě přijdou noví a ty starý, ty se vyházejí a vyhraje to nějaký člověk, který tady bude měsíc. A to je blbost. Není to blbost, může být cokoliv. Vlado, tam to se sluší, Vlado, vypadáš jak 7-8 lety. Vypadáš jak Jackson. Jo. Je to blbost, protože tam vypadnou v duelu, ne? No, když to je bule. No, Míra byl taky odejít. Ale je tady člověk, který je třeba oblíbený a my ho vyhodíme a ten člověk by měl dostat celá nejvíce hlasů a to více hlasů jsou tam, peníze, tam, ne? Tam, jo. Máš ho? Je to, je ta věta. Ne. Nemůžu asi letět. Asi já půjdu po spátku první, veď? Proč je nejslabší zvolení? Nemůžu letět, proč je nejslabší zvolení? Takže ne, koho nemám rád, ale o kom si myslím, že je nejslabší. Pájo, říkám ne toho, koho nemám rád, ale toho, ano. Koho si myslím, že je nejslabší. Přišti musím... to ještě jedno. Jo, já musím nutně vyložit. Čůrat, já musím nutně čůrat, nebo já se počůrám. Tak jdi, jo. Počkej, já musím čůrat. A jsme si jenom ujasnili, jestli koho nemám rád, nebo kdo je nejslabší. Nejslabší, no, nejslabší. Koho potřebuješ, no. Koho nepotřebuju. A dítě tam jenom jeden palec, ne? No dík jo, a pak asi ty, co budou mít nejvíc palců, tak dva, tak neletějí. Jo. A tam dávám, jo. Koho nechci, jo? Kdo si myslí, že je nejslabší z vyvolených? Jsi nejslabší a máš padáka. Řekne jméno vyvoleného a hlavně důvod. Tady je nemůže letět, jo? Takže asi proč nemůže letět a proč je nejslabší z vyvolených? Proč nemůže letět? Takže se řídím podle tady toho, co teď mi tady všichni řekli. Jo. No, no tak ne podle toho, co mě řekli. Přičti to pak ještě jednou, tam je, jo. Že to ovlivní celou hru, tak nemůžeš jenom to, co řekli. Tak se běžte na malo, holky. Jseš probej. Yeah. Ty se jdeš malovat. Takže to bude opak. Vy určíte někoho nejslabšího a tam bude něco, tam bude nějaký hák v tom. Hmm. Se určí dva nejslabší a ty budou něco dělat těm ostatním. Dobrý, a my budeme koukat. To může být tolik věcí. No jo. Už to tady nemůžeš předvídat. Já prostě to budu podle toho. Přeště to ještě jednou má. A ty budeš všichni. Kde je ta Niky? Niky se maluje, aby byla krásná nepřímá. Nikuš! Dělám si srandu. Joha. Co? No, já všechno, já všem věřím, má SMP. Niky, Terka! Já to prostě budu dělat s kým si tak myslím, že bych nepřežila ve vesmíru. Jo. No jistě. Přišli to ještě jedno. S kým bys nepřežila? Tak jo, od začátku teda jo. Vyvolení. Nahlas. Tak nic, tak musíme. Gong. Tak to přečti. Tato hra není tím, čím se zdá, vybírejte proto pečlivě a nezapomeňte, že svým rozhodnutím zásadně ovlivňujete pobyt dvou vyvolených ve vile. Ještě jednou opakujeme, vybírejte velmi pečlivě. Každý si vezme magnetek a po jednom přistoupí k tabuli a řekne jméno vyvoleného a hlavně důvod, proč nemůže letět a proč je nejslabší z vyvolených. Okay. Tak já začnu. Tak já rozdám magnetky, jo? Podle té tabule jeden. Jo. Tak asi budeš říkat jména, kdo bylo? Jak, ne? Děkuji. Jsi to byla vždy pro štěstí. Jo. Budeš říkat jména, kdo má jít, no, ne? No to je podle tabule, jdeme prej. To já už měl celý den. A kdo chce začít? Ty, Rohaj. Jseš první. Dobře. Mám říct jenom, kdo je nejslabší z vyvolených a proč by neměl letět, jo? Jo. Takže já si myslím, že nejslabší z vyvolených... No tak to jasné, já si myslím, že nejslabší z vyvolených je člověk, který... A to je tak blbé, ježišmarja. No, který se prostě nedokáže sám o sebe postarat ve vesmíru a myslím si, že to je Láďa.
Tak na to, aby někdo přežil na téhle lodi, je zapotřebí spousta věcí. Každý člověk z nich svým způsobem to má. Já bych dal dva lidi, ale musím dát jenom jednoho. A tím jedním, bohužel to musím říct, je člověk, který by asi velice špatně zvládal tu cestu, nebyl by psychicky natolik silný, aby to dal. A i v té uzavřené lodi, třeba když bychom pluli, dejme tomu rok, si myslím, že tenhle člověk by to nedal a tím by mohl ohrozit celou posádku a nemusela by se ta mise vyplatit. A pro mě v tuto chvíli je to Romana. Je pravda, že Romana je trošku psychicky nestabilní, občas hřve a tak dále, ale když jde o nějaké vaření nebo o nějakou věc, kdy opravdu se ukáže jako profík, tak to zvládá. Já doufám, že by to ve vesmíru zvládla taky. Dám člověka, který zatím jako nevařil, neudělal tady nějak extra nic pořádně pro to soužití. Mně to tak připadá. A myslím si, že to je Láďa. Teda já dávám Láďu. To bys mi bych si nechtěla. Co jsem to chtěl říct vlastně. Tak já dávám palec člověku, který podle mě při té diskuzi, nebo při tom měl nejchabější argumenty, a taky je nejstarší žen, takže nejméně použitelná pro reprodukční to. Je to dobře, čau. A půjdem spolu. Tak já dám člověka, kterýho tady znám asi nejméně z lidí, který tady jsou. Nestačil se to ještě moc projevit a nevím, jak by v tom vesmíru dál fungoval. A je to Ládík. Tak je to docela brutál, protože dva lidi, kteří si myslím, že by ve vesmíru měli největší problém přežít, tak jsou mi tady nejbližší, takže... A je mi to jasný, když dám kohokoliv jinýho, budu si to muset hodně dobře oargumentovat, proč by byli nejslabší. A já prostě teďka nedokážu najít správný argumenty k tomu, proč bych si vzala někoho, proč bych radši vyhodila někoho z vesmíru, který by nám mohl být prospěšný, ale který je mi dál od srdce. Takže jsem to prostě brala jsem to čistě prakticky. A mrzí mě to, ale nevím, u sebou Láďu. OK, takže já to budu brát podle těch argumentů, co jsme tady teď řekli. Každý si něco řekl, kdo by tam čemu přispěl, každý něco nadhodil, ale jedný osoby mi přišly argumenty takový o ničem. Nevím, jestli to mám brát podle tady toho, nebo celkově, myslím si, že když se tady dělají jiné úkoly, takže normálně s náma funguje, normálně ty úkoly plní, funguje tak, jak má, takže si myslím, že by to nebylo, že by ve vesmíru bylo něco špatně, ale beru to podle tady těch argumentů teda, co bylo v tom dopise, a já dávám Romču. Takže já se přiznám, teď hlavně budu myslet sama na sebe. Kdybych měla někam odletět ve vesmíru, tak samozřejmě bych chtěla přežít, žít a žít normálně. Mám tady dva lidi, se kterými si myslím, že bych nežila normálně, takže ale musím bohužel vybrat jenom jednoho. A je to ode mě člověk nejvzdálenější. Myslím si, že bych se musela hlavně v tom vesmíru starat já, že ještě mě nepřesvědčil, že by uměl něco ne víc než já, ale v čem by mi mohl být prakticky prospěšnější. A je to Ládík.
Dva vyvolené jsme vyřadili. Hmm. Takže to, to je. Teď dostanou imunitu, protože jsou podle nás nejslabší. A jsme nepodle. Jo, já si myslím, že tak je. Tak to je hustý, no. Jestli to tak bude, tak je to hustý. Já to brala podle teda jako vesmíru a vím, že s tebou by to bylo se teda těžký. To vesmíru. No, to je právě, Láďa, že je to přes ty počítače a takhle. Já to tam je taky potřeba. Ne, já bych Romanu bych vychroupala, jo, ale Láďiku tebe, že tím, jak se tady mým projevuješ, tak nevím, co bych o tebe měla čekat, bys nás tam potom všechny odgrábloval. Byli bychom... Já jenom to čistě... Já z čistě praktickýho, Láďu bys strašně dlouho trvá, než já jsem jenom chtěla něco říct, že jsem nemohla dát více argumentů, protože by to třeba tomu člověku oblížilo a proto jsem to řekla tak, jak jsem to řekla. Ne, tady jak jsi měla obávat, proč bys měla letět do vesmíru? Ale jako podle mě prostě přemýšlet, jestli teď dostanou imunitu, nebo jestli naopak to pro ně bude špatný. A to, že jsme, to je strašně těžký tady v té hře odhadovat. Vyzkoušeli jsme si to už milionkrát. Prostě vždycky něco čekáme a je to úplně naopak. Tak jsem chápal jsem ten dopis prostě opravdu o přežití, jsme lidi a tohle. A v mé chvíli samozřejmě, ač mi je třeba Romana sympatičtější, tak vím, že by bylo velice těžko, když vlastně vezmu tu naši posádku, udržet. Protože já umím třeba v těch těžkých chvílích jako dokážu a v těch lehčích mi to spíš dělá. Přemýšlela jsem, že bych dala tebe vlaku. Já vím, já jsem to viděl v tvojich očích, no. Protože mě tady jde o život a když mi jde o život, tak jsem úplně jiná. Protože ten dopis předtím tam jasně stál, že ať si dobře promyslíme svůj proslov, svůj argumenty, protože ty slabý argumenty pak jsou znát teďko na navazující dalším úkolu, že jo. Hmm. Protože to měl jakoby ne slabší argumenty, ale víte, jak to myslím. I to tomu pomáhá do mě slabší argumenty. Já věřím, že ten Vlado by nás i oplodnil, jako... Tomu věřím to taky. Jenom kvůli tomu. Jo, já bych se do toho pustil. Ne, jako nebyl by problém. Já zase věřím, že Romana by byla, když by šlo, jo, okay, takže by byla normální, aspoň trošku. Jo, tě, to jsem říkala. To je vždycky. Jako její plus velký, no, že? To je velký plus. Vždycky tady ale přijde nějaký extra velký. Vždycky, když přijde problém, tak umím vyřešit, ale umím vyřešit velký problém. Jenže je pravda, že Romany jsem si všiml, že když třeba jsem já třeba tam už byl s nervama v háji, tak Romana v té krizové situaci se uměla jednu věc řešit, jo. No. Ale ta posádka musí fungovat to jako celé. Pustej? Ne. Vyvolení, rozhodli jste. Zúčtovací tabuli odneste zpátky do zásobovací místnosti a vyčkejte na další instrukce. Dopít ten svůj nápoj. To je moje? Tady jsou i tvoje rukavice, kdyby se hledal. Mě schovala, jo? Ne, Vlado. Akorát on ji schoval u mě. Teď a... Nejslabší máte, padáka. To taky nemusela říkat. Přece mě v tom nenecháš samotnou. A proč ne? A proč jo? Počkej, Majku. Už jdu. Pojď, Míle. Psychologický, nás zase rozebrali, teď tu sedíme, jak... Láďo, buď v klidu, co se myslím, to úplně jinému když... oboru, než lítat do vesmíru. Jo. Jo, jenom přemýšlím, proč... Já když zvažu, jakoby... Jako Romanu, všem by si zachovala, nebo to... Cože? Když přemýšlím o tom, jak by si zachovala Romanu, nebo to... Ona, jakoby, když jsou tady situace nějaký, když má člověka uklidnit, nebo to, tak ona přemýšlí, jako. A když jde o ní o samotnou, tak jako to ne, no. Když jsme brali uvracení těch roušek, tak tady máte taky. Tak to no, asi moje není. Je od make-upu, no to je moje. Já by to nepřiznal. No. Od make-upu, ty šmejde, počkej. A já bych svadila, že někdo to zase vzala. Tady máš tou tvojí poctivostí. No, ale on se taky přiznal, poctivost dělá poctivost. Teda, takže fajn, teď vím, na koho se a ne, pomsta dělá pomstu, Vlado. Děláme, hrajeme hry, ne dneska. Vidí, jo? Super, ale. Tak spravedlivý. To bych to. Máš jediný štěstí, že se nemuseli taky postudenou sprchu.
Já furt ale nemůžu z toho, že jsme byli včera v pět hodin bazénu. A vlastně to jsem neřekl tu slabinu, no, že vlastně fakt ten, že jsem byl v tom, v té ložnici, jak jsem byl v té ložnici, tak opravdu mi vytekly nervy, že jsem se nedokázal jakoby to, no, že mi to... to je pravda, no. A Romana se toho ujala, no, to je pravda. Mě včera jsem říkala zapomněl, Zdenka, ve výřivce, že venku někoho potkala. Cože? Cože ještě jednou? Já to neslyšel, Nikol. Ty jsi to neslyšel, takovou důležitou věc? Že říkala Niky ve výřivce Zdenka, že venku někoho potkala. No, a je to tady. On to asi nechápe. Vlado, ty tak jak dlouho to asi může vydržet, když byla pryč 3 týdny? Ty ne, ne, teď to nechápu, jako někoho potkala. A Vlado, to nesměla říkat. Prosím tě, sedíš si na drátě? Jakoho muže? Ona. Ona potkala nějakého muže, který... Nechápeš, a Tomas to nebyl, když šel domů včera, říká, tak to je obrat. Někoho jsem potkala, jako že někdo se mi líbí. Někoho jsem se třeba zakoukala. Někoho jiného, než jo, je Tomas Castello. Ježiš, to je rozumíš tomu polopatecky. A ona někoho potkala venku. Ježiš, tak tohle... To Vlada přece to je pro mě taková ne. informace strašně důležitá. Ale že opravdu bez to toho nemůžu ne. být. Tu by no, jsem si taky Vlado, přibalil počkej, na loď. Vlado, do vesmíru tady to potřebuješ řešit, protože kvůli genetice potřebuješ vědět, kdo s kým spal. To jo. A kdo ale, s kým to měl. Ale tuhle bych úplně vynechal. A tu bychom nechali jenom tak, kdyby bylo na mém rozhodnutí. A to máš no, to do vesmíru. Ježiši, tak to bychom ani nevystartovali, to by se nestalo. No, kdyby jsi měl, kdyby tady byl Tomas a měl jsi hrát tuhle hru, Vladu, no, tak to by jsem chtěl vidět, co by ti celý ksicht u té tabule. A to jako, argument. Přiznám se, no. Přiznám se, že... Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, má smysl, jako abych tamhle taky ještě, nebo ne? A jo, furt, tak ne, no. Asi nemá. Asi prej, jsem nemá. Se vejdou jenom dva lidi. Ty jsi mě přimáčkal do dveří. Jo, protože... Proč jsem lezbět za tý malý? On svůj křín tamhle. Už nemusím. No tak to já se pictu teda. Vlado, to si ze mě děláš srandu, ty stojíš zády k těm dveřím, nepustíš mi tam. A jde o přežití, Láďo, ty jsi nevěřil. Ne. Ne, no a tady je to o to přežití taky, no. Vlado. Vy jste chtěla říct jenom, Vlado, no. Že se přiznám, že jako opravdu, kdyby to byl třeba dneska Tomáš, že si vůbec nenovou představit, jak bychom tuhle hru nehráli s těma... Nehráli bychom ji. No, zase... Byli bychom pohádaný. Ona to není, on pro něj je to hrozně dětinský. Tohle je první hra, kterou docela si užíváme, no. Jako takováhle jako okupační, že? Okupační, jo. No, no je užívám. Trošku okupační. Taková komunistická. Jsou dobrý. Jako, není, no, mě to baví. Jako, ne, upřímně, koho to baví? Mě to baví. Jo, mě, mě to taky. Fakt baví. Jako ne. Lepší než fakt, jako... Ani moc pak ne. Jako člověk to přemýšlí, že jo, já furt, to je špatný. Láňa nemá rád, když ta hra někoho no, rozděluje no. A separuje. Válí se, no, ale musíme přes nějaký překážky rvát lidem ze ruku dveře, nebo to. No. Láňa to nemá rád tohle. No to přijde děti. No, tak překážky mě taky nebaví. Jako já bych to venku životě nehrála třeba. Jako. No já taky ne. Tak ale... No to asi nikdo zná. Ale tak tady není venku ne, a venku já není já tady. Já tohle hraju no. Každej den. Každej ale den. Ale tady je. Ne! No do prči! Já jsem na každém místě. Já to nemůžu ubrzdit. A já až vy a pro mě koukám. Já nemohla ten kaďák dostat z těch kuliček. No. Kaďák z kuličí. Zkus vymyslet nějakou zajímavou. Kdo? Vládě. Já no, ale to bych to, tak zkus už taky vymyslel, kdyby mě něco napadlo. Já přemýšlím, o, Vladu, ale... venku vymýšlím, tady já. Já tě naprudím, teda naprudím, já tě pozbudím. No to prudíš, no. Já tady ne, já prostě nejsem schopná vůbec ničeho. Když mám výživný podmínky, tak jo. Chápeš, venku, ty furt máš, mi přijde, že venku furt ten mozek jakoby cvaká mi. Furt, tak tady si... ne. Já ti nacvaknu a pak ti bude cvaknout. Já on si dělá srdu, já nemůžu o ničem mluvit. Ani on. Říkám vážně. Vlado, ty jsi dneska nějaký chytlavej. Ne, on je dneska hrozně chytrej.
Jo, jenom dneska, viď? No. Já jenom dneska, ty pořád. Teďka čekáte, jak bude sirena, ona žádná teď nebude. Mně se líbí, jak všichni trtají. Jak se všichni nazvednou a na to místečku prvně popocupitají a pak se rozběhnou. Všichni udělají. Jo, jo, jo. A pak se všichni rozběhnou. Až jak jsou všichni nahoře, jo. Tak a pak trtají. Jo. Všimla jsi z toho? Tebe to nedozmálo mě hrozně tady. Ale ty jsi jak Romana, směješ se sám sobě. Ne, mně se líbí jako aj Luca, ne, jak se cupitat na tom místě a vš. Mně tak klouzou ty ponožky, že se tady zabiju. Tyhle klouzou, no. Z kuliček. Tyž já cupitala, abych vycupitala vůbec z těch kuliček a už si do nich nejdu sedat. No, asi se musím. Ty hned horor, ty taky hned jdeš horor a budou mít imunitu hned a tady tyhle ty věci. Hned. A teď, jak jsi to řekla, tak to schválně dál. Mám taky... Ale prd. No možný je všechno. Jo. Tohle je těžko. To se nám, myslím, stalo v té minulý, no. Jsme měli určitě toho nejslabšího a tomu dali imunitu. Což ještě jednou? Jsme měli určitě toho nejslabšího a tomu dali imunitu. Mm. Nebo tomu máme dát ty dva modrý šátky, žádná imunita. Ti stejně no, 5 milionů mě nepomůže. Mě divný, že mě ho ještě nevzali. No teďka... Jo, okrát si prodloužíš týden, ale... Dneska. Dneska to budeš vracet. Hlavně už se rozjíždí ta kombinéza. Dneska se, asi se vám to nebude líbit, co vám řeknu. A dneska mě to tady s váma fakt extra baví. No. Nás s tebou taky. Děkuju. Tak. Já bych něco řekl, ale já budu mlčet, Vlado. A potřebuji. Za ten palec, co jsi mi slíbil v té skříni. Já co jsem ti udělal? Ona mu říká ty blbečku ve skříni, teď mu řekl. No protože ty ona ní řepu. A máš palec. A máš 10 řepů. Ta blbečka není. No ne, to je pochvala, to je pochvala. No, protože když říkáš, budeš dveře a stojíš ke mně hubou a vy dveře na teda stojíš zádama. No, tak jako vlastně otevří. Co? Jsi hodně ženská, ještě tam zve, že má skříplý vlasy. No, no to není pravda, prosím. Já už mi skříplý vlasy, tak jsem si tam skříp sám, když já jsem před ním narvaná na těch druhých dveřích, který tam propojou tu zeď. No, tam skříplý vlasy. Ti rozum dá, a ještě mi říká, že bude vlasy před těma dveřma. Taková ta hra dneska jako fyzická trošku, ne? No teď to na mě docela padlo. Mě to já jsem úplně ještě... vyčerpána. No, když jsi to přála. Ale jo, ale ne, po 5 hodinám v bazénu, jít spát v 5:30 nebo v 6. No tak ty furt si stěžuješ, tak už já vím, že si stěžuju, jo, já to vím. Bože, mě se nic nelíbí, když má kamerovat, když má mít Honzika na zadku. S tou kamerou, Evženo, ticho, protože je to pravda, ale je dobře, že si to Evo řekla, to je rukavice do diskuze. Hele, zvedneš hozenou rukavičku? Zvednu. Vy víte všichni, jak to bylo. Ani jeden z vás by určitě nechtěl celý den tam dělat ze sebe trapáka takhle. Počkej, jak se to dělá? Takhle, takhle, ani to neumíš. Mohla bys si s tím... A tohle se dělá takhle. Tak takhle se to nedělá. Jo, no, dělá se tak to takhle. A takhle, ještě máš druhý obraz, takhle. To bych radši normálně dělala nějaký trest a seděla tady normálně, jo? A nakonec měla nejlepší úkol, nejzajímavější. Ne, ten jsem měla já. No, já bych to nemohla dělat, to, co asistentka režie. Nic nejvíc práce. Až jaký chlupy v hlavě, prosím. Hrozně jsem se ten den nadřela. A měla nejvíc chlusa. Peněz. A měla nejvíc peněz. No tak i za tu práci, že jo, já byla opět sedřená. Hrozný. Dával ti do těla. Nejvíc o peníze si uměla říct tady. Slečna Nikola. Meine liebe Mici. Meine liebe Konfiky. Ta šla tak drsně, Honzo, na to, kolik ty love, že má Oscara, že je známa, že natočila tolik filmů a ta to chrlila. Říkám, nedomluvíme se, nezlobte se. A no tak fajn, a šla pryč. Protože věděla moc dobře, že se nějakým způsobem domluvit musíme. Teda, že bych vyhlásil, no dobrý to bylo. No. Ach, děcka. Normálně si připadá mezi váma, že jsem omládl tak o 10 let.
To byl dobrý vtip. No. Budu ti muset dneska vytrhat ty šedivý vlasy. Mě taky. Ty máš šedivý? Aby ti to tak opravdu přišlo. To neviděl? No. Ale to je prej... Ale má no pigmentový místečko. Kolečko. Ty tam máš varošení. Jo, tohle to. No. Mm. A to máš jak pejsek, ne? To pejsek má na prsenku někdy. No, tak já mám pod prsenku. Oni mají kuličky na zajíčkách. Náš Johnnyček má krásnou bílou náprsenku. A když je nakrátko ostříhaný, tak to má krásně do večka. No, ne, do nepřímo. Jsi měl ten punčlu, co? Jako nepřímo. No, já chlastám přes den. A jak mu chybí ten jeden zoubek ve středu, tak je strašně roztomilý. Já měla jako kvůli nápoj smysly. Má bradičku šedivou, to ale vždycky je nakrátko. To je dobrý. Máma ho koupe všechno, nechává mu zastříhávat drápky. Mm-hmm. A ještě máma říká, ten kadeřník na něho je dražší než na mě. To je pravda, no. Ty zvířecí jsou dražší než lidský. Máma dává na stříhání kolik? 250 korun. Tak to je ještě levný. To je ještě levný, no, já vím, že stojí 400 stříhání. A protože máma neumí to mezi těma pacičkama ostříhat, že jo, a tady to. A bojí se, že ho stříhne, jak má pipíka, tak tam má taky chloupky, že? Pipíka. No tak musíš stříhat aj tam, že jo? No, jenže já se právě bojím, že naopak ty cizí lidi mi stříhnou, takže já jsem se kvůli tomu naučila stříhat. Umíš stříhat? No, sama jsem se naučila, jako bez žádné literatury, prostě jak se mi ten pes líbil. A nechávala jsem si ji stříhat. Dvakrát jsem si ji nechala ostříhat, pak jsem to začala kopírovat a stříhala jsem si podle sebe. No a letos na jaře normálně stříhačka, jako kvalitní, co opravdu jezdí po soutěžích a rozumí tomu, říká, hele, kam ji teď dáváš do salonu, fakt je dobře ostříhaná. A byla jsem to já, takže naučila jsem se sama, no. Půlce, jo? Mhm, tak půlce jenom stříhám, jiným nerostou. A asi musíš toho psa znát, no, jako jak se ti líbí, ale já jsem prostě slyšela takový ty strašidelné historky, jak si odnesli psa s postříhaným jazykem, psa, který spadl ze stolu a do 12 hodin umřel, a jak je tam vyvazujou, čumáky jim vážou, jak jsou na ně zlí, jak je mlátěj. Tak to máma vždycky tam čeká a jde a hned ho stříhá. Má taky vždycky a máma čeká, jde bokem, no. Jako nesmí tam být. No, no, oni nesměj, protože ty psi jsou míň nervózní, se říká, ježišmarja, prostě taky jsem dávala dvakrát, ne, jednou... Máma tam je vždycky. Jednou jsem šla pryč, po druhý jsem tam chtěla být a pes byl úplně v pohodě, přijel byl. Hele, můžu se tě zeptat, tím je to vždycky, nikdy jsem nevěděl, jak jsou vyčistit uši. Uši. S olejem se a s vatičem se pomá, ne? Nebo jak se to dělá? Normálně papírovým kapesníkem. Normálně beru to štětičky. A jenom tam na kapu takovej ten, ne olej, ale je to normálně... Na to jsou special kapky, ne? No, ale když ten pes nemá zánět, třeba já psu nečistím uši vůbec. Já prostě čuchnu a cítím, nebo odklopím a vidím, že tam něco je. Ale když ten pes nemá zánět, je třeba ten pinč, jak má uši, takhle má dva radary, tak vím, že do těch radarů chytá prach, tak vemu jenom tampon na odličování a pojedu to. Jenom takhle mu to jako vezmeš, jo? Ale dovnitř nekulatej takhle. No, ale dovnitř nešahám. No, náš Johnnyček někdy tam mýval hodně hnoje teda, on má to zase přivřený a... To no, tak to jsou záněty, to tak to potom jedi? Kapky douší. No, to měla mína, no. Tohle. Tak už se prostě tam měla svrát, Bůh ví, to ani nebyla čivava, to byla nějaká zdožírny. To... Ne, právě, že oni to měli mají bytě, my jsme tam byli. Byli. Dneska už píšu u Ločky. A ještě, že jsme si vysvětli pejska, a ten byl úplně stejný, akorát, že menší budou. Ještě jsme si nevzali toho malinký, protože ten by byl určitě ještě víc nemocný. To je nevadí, že to bylo panelák, to prostě i teda, jako i panelák můžou být požijeme. Prostě tam mohli mít... Spíš se mi s tebou dobře, ale líp se mi spí na té posteli vzadu. Mě vadí, jak jsem o těch dveří. Může být ta imunita slabší, že jo? A no právě, jsme si chtěli do malinký a pak jsme si říkali, že to bude moc, protože moje kamaráda se to za malý klíč a španěl a dali za něj asi 4 mega už. Protože měla něco strávení, něco se střevama na operaci s čekým. Nejvíc nemocný plemeno tady čeká. Kýča, aha. Mají srdce, no. A ty nejsi smutný? Z čeho? Jako teďka? Ne, nejsou smutný. Celkově. Nejsem smutný. Zatím. Veterináři nelíbí, že prostě oni vědí, že ty lidi
Jak zatím, kdy budeš smutnej? Nevím, nebudu smutnej teď. Právě kvůli tady tomu, třeba to, co se zase stalo ráno, tak kvůli tomu jsem si sem nebral žádnou věc, že jo. Protože jsem přesně věděl, že když ti to vezmu, že z toho akorát budeš zlomenej, ne? Když vám vzali ty věci, ne? Ty osobní, ne? Tak to je přesně ono, ne? Že kvůli tomu si to sem vezmeš a všichni z toho byli to odlomený. Tak kdyby si to tady neměla, tak třeba by ti to chybělo, ale zase by ti to nevadilo, když ti to vezmou, ne? No jasně. A nebo bych si to sem vzal, ale nebral bych to tak, jako víš? Jako bych to neupřednostňoval, jak Lucka, třeba ten náramek a tak. Že to je jasný, že to si něco najdu, aby to se zlomili tady tím. Když nejsi smutná jako normálně, tak tady tím pomůžou, ne? A zbytečně to. A proč to ráno jako vzali? Já nevím. Já jsem právě spal, takže jsem to nějak neto. Ty jsi spal tady, ale. No, ale nějak jsem to neslyšel vůbec. Jenom mi řekli, že si mám vzít nějakou... Já jsem také slyšela něco, že máme zabalit nějaký kufřík do vesmíru nebo něco takový. Ale prostě jak je veliký, tak máma už má problém ho vzít třeba do náruče, dát ho do vany a tyhle ty věci. No, no. Tak jak je dobrý, aby nebyl zase moc jakoby línej, aby nebyl moc temperamentní, ale už prostě jakoby to, jaký to je. Vím, že máma je zepříka, by nechtěla je třeba. Ještě horší než Čivava, jo. To je aktivnější. Čivava je rozhodně, rozhodně doporučuji víc Čivavu než Yorkshire. Já, když jsem měla kšestra, tak ty měli, sousedi měli Yorkshire. A ten byl normálně úplně tak zabržděný. Hele, ale aby furt neňafal, jo? Yorkshire je od Yorkshire, jo. Já znám super Yorkshire a znám taky na prd Yorkshire. Je to teriér a myslím si, že si zaslouží víc pohybu než ta Čivava. A mně se třeba k těm starším lidem a malým dětem, já to doporučuji všem, ale je to hodně nemocný plemeno, muselo by se hodně vybírat, tak je to kavalír. Prostě tyhle King Charles Španělové. Ale to je to, co měla moje kamarádka, dali za to 4 mega, jenom proto, aby ten pejsek přežil, že si vzali nejmenší z mrhu a ten byl nejvíc nemocný. To je takový Lady a Tramp, víš tu pohádku. Má takový zrzavobílý fleky, ouška dolů. Něco jako kokr podobný, ale prostě menší. Takový menší. Má rozplácej čumáček. Je takovej bílej se zrzavejma skvrnou. Já vím, který to je. Je to Lady z pohádky Lady a Tramp. Já už vím, který to je. No a kdyby ještě nějaký jako pidi plemeno, tak... Víš, tak asi takhle, takhle, aby víc nebyl, tak pidi. Tak to je fakt to mini plemeno. Nějaká fenka od čínského chocholatýho pejska. A zase by to nebylo takhle jak králíček, jako, že třeba takhle velký. No čínský chocholatý to má moje kámoška, on má chlupatý, jo. No, doufám, že teda Johnnyček tady on je ještě i bez toho, bez chlupu. A ty jsou ošklivý. Ty mají ty vyrážky. Ne, nemají vyrážky. Nemají? Ne, to má hodně, to jsou tak psychicky než fyzicky. Jako z čeho psychicky? Já tě poslouchám, no. Já to povím. No. Já bych šla do Čivavy s tím, že jako a krátko srsta. Tyhle maličky všichni štěkají. To je na nervy, to je o nervy. Si zvykne, maminka. Ne, jako máme Johnnyčka. Johnnyček je křížený. Jako takhle. Mně se vždycky líbily podvraťáci křížený tyhle typy, protože si myslím, že jsou nejchytřejší. Ne? Upřímně, kdybych nechtěla psa jakoby na sport a na to, že se třeba někdy dostanu do reprezentace, tak bych si vybírala z českých útulků, protože to je taky moje nejsrdečnější. Ale no, já mám rád křížený ty pouliční směsky. A já tohle. Taky. A oni, opravdu mám 2 křížence a mám 2 psy s průkazem původu. Akorát jsi naštvaný u toho psa s průkazem původu, když je to nemocný, jak tam pak hrabeš v tom rodokmenu a zjišťuješ ty vady, které ti někdo zatajil, jo, dáš za to spoustu peněz a stejně víš prd, jo, víš prd.
musel by se v tom hrabat rok, než by si vybral plemeno, než by si vybral dobrýho psa, pak přijde nějaká nehoda a ten pes je stejně. Takže úplně nejlepší je podle mě vyrazit v obec si pár útulků, odčínout si, vzít si toho psa ven, jezdit si tam chvíli, poznat se s tím psem a vzít si takhle. Jako podle mě, zároveň uděláš dobrý skutek, těch psů je tady spoustu. Jo, já bych si určitě vzal z útulku, já teda ne, že, ale jak jsme měli Johnnyček, vlastně to bylo, to jsme dostali toho pejska a Lízina taky jako byla, vlastně to jsme a dostali. A já, ačkoliv teď nemám psa na repre, tak jestli se tohle dostane ven, tak agilitáci jednou se do té repre dostanou. Co to je agilitáci? Agilitáci, agility, to je ten výcvik psí. Agility. Lucie, je to vyhání přes překážky. No. Luci, já jsem si chtěla vzít stroji, tam byla Chihuahua s Yorkshirem, pak jsem nám volala, ten pejsek už tam nebyl, takže jsme jeli pro Mínu do Olomouce na Štědrý den. To je tak, jo, zrovna Troja. Troja, tam je strašně moc velkých psů. Tam mají miliony, vlčáky, ovčáky, štěňata v krabici. Jakmile se tam dostane malej pes, tak Pražáci blázniví, ten pes je tam chviličku a jde pryč, protože jako na něj se stojí fronty. Ale vyjedeš kousek za Prahu a najdeš tam malinký pejsky v útulku, který potřebují. Mě chlupechne nebo kde? No a ne, myslím i třeba dál, jako těch útulků je strašně moc a já nevím, kde jsou všude, ale prostě vím, že ty malý pejskové taky jsou v útulku hodně a když já to koukám na netu, protože já to mám na Facebooku ty odběry, tak před zimou třeba v těch volných venkovních kocích jsou tam fakt mrňavý psy a oni se je snaží udat, protože je nemají kam dát na zimu a ty psy by jim tam jako umřeli, že jo. A pak tam jsou po Vánocích chudáci, nevhodné vánoční dárky. Už mě to tak, už tato éra mně přijde, že už přešla. Končí, jo. Že už to že koupili dárek psa a už, pak ho pak hele, to... furt se to traduje, kamarádka ale našla jak, koťata, jak já mám ty odběry na netu a na té sociální síti a vidím, jak se tam ty nový psy furt nabízejí, tak mně přijde, že to je jako stabilní, že to není, že by přišel nějaký boom po Vánocích. Moje kámoška našla v parku v krabici po Vánocích asi na druhý boží hod. Krabici ovázenou, její pes tam čuchal k tomu, začal tam na to škrabat. Ona ke krabici šla, rozdělala a tam byly dvě malinkatý špinavý ukoptěný koťátka, který někdo dal k Vánocům a vyhodil je do parku i z krabicí. To už bych radši fakt odvezla před ten útulek. Jako uvazovat zvířata v lese. V parku. A oni byli ještě zavřený v bedně, víš? Jako, no, ani vzduch rozumí. Tam neměli, oni už byli hotoví skoro. To mě vždycky, když třeba, jak je samoška nebo takhle, vidím uvázanýho psa a začne strašně štěkat, si říká, bože, proč je tak daleko? A říkám, a teď jsem tam někdy tam, a jsem postál a říkám, sakra, přijde, proč ho někdo, no, zatím teda jako to. A jenom jsem viděl, byl pes zavřený v horku, prostě vlčák. Ježišmarja, a v takovým tom koci, ale fakt strašný horko. A teď mu pražilo to slunko a šíleně štěkal, pěna u huby. Já jsem normálně za ty policajti akorát říkal, prosím vás, podívejte se, ten pes je na tom horku. On tam měl sice plechovou střechu, ne, on je hlídací, je zvyklý. Já říkám, to ale hrozný, říkám, v tomhle horku, když na něho praží slunko, může zešílet. A no hlavně tam tolik pumpa prostor. Nevydrží. Cože? Srdce nevydrží na slunku. Ty psi se přehřívají strašně rychle. Je to hnusná smrt. Já jsem ze 4 psů uvařila 3, všechny jsem teda rozchodila, jo. Ale je to strašně rychlý, ty si to ani neuvědomíš. Že oni se odpařujou jazykem, no. Že jo? Hele, mě ta malá, co tady byla, tak odpařujou jazykem, jenom mě běhala s těma dle velkejma, jo. A bylo vedro, ale já jsem vzala, protože jsem věděla, že je vedro, tak jsme jeli s kámoškou do lesa, ještě vejš, jakoby trošičku do... hor ne, ale prostě my tomu v Pardubicích můžeme říkat hory, kde řeka studená, stín a tahle, ta mrňavá, co tady byla, tak jenom lítala s těma dle velkýma a najednou se začala tak jako kolíbat, ne? A ne magor, když jste ji viděli, já jsem říkala, tyjo, ty máš na sobě bahno, tak jsi úplně blbá, že tím bahnem lítáš, vůbec mě to nedošlo, že je přehřátá. Myslela jsem, že jí vadí bahínko, protože ona je taková slečinka mezi prstama. Co jsem udělala? Zase jsem ji hodila jsem jí do toho potoku, protože jsem myslela, že jí smeju to bahno. No a ona byla přehřátá a jak jsem ji hodila do toho, do potoku, tak najednou pes oči slouktuhej. A my s kámoškou 40 km od mýho veterináře, jo.
Takže psa jsme vzali, naštěstí váží 3 kila, že jo, tak jsme psa vzali, utíkali jsme rychle do auta, ona se začala probírat v autě, já už zase mám nějaké věci pro psy, nějaké jonťáky a tak, takže jsme do ní dostali jonťáky a šupadili jsme 150 prostě zpátky k veterináři, ještě jsme zkoušeli sehnat jinýho veterináře někde blíž, nikoho jsme nesehnali a je to fakt hned, takže jako pes na sluníčku, to se divím, že ty policajti nezakročili, ale ono jim... Ne, oni už tam šli potom, jo? Oni už tam šli, že já jsem si to všiml, já jsem šel od krámu. No a jinak uvazování psů u krámu, tak to se nevyplatilo, jedný můj kamarádce, malí cikánci, jí pustili psa. Měla kamarádskýho kokra, chodila si jenom do pekárny, kde jako si říkala, že na něj furt vidí, že se nemůže nic stát. Hm? Na Johnnyček víš, jak to dělá? Jak jsou košíky, máma si to tam dá tak, že víš, že jak je pokladna, tak máma rychle nakupuje. Johnnyček má packy nahoře na tom plechovým tým, jak je výloha. Kouká, a on už prodavačky ho zná, kouká na matku, jak nakupuje. Matka už jde, zamává na něho ještě, že hodnej Johnnyčku na celý krám. Když mě se líbí na těchto starých psech, jako jsou starý, to si musíme přiznat. 12 let, hele, kolik se může dožít? 15, 18. No, Filipek, mýho táty se dožil asi 16, 17. Je takové, jo, asi. No, takhle. No, 15, klidně 18. Spíš okolo těch 15, ty pejskové. Nám ta čivava ve 14 odešla. Ono to pak jde strašně rychle. Hele, mě ten šumák taky je akčňák. Ale ta čivava byla akční fakt do těch 13,5 a najednou ze dne na den. On už totiž strašně moc spí. No, to je normální. Ale mně se právě líbí na těch starých psech ta jejich zkušenost životní. Jo? Jak jsi říkal, stojí a kouká. Mladý pes by tě tam nikdy nestál a nekoukal, protože tamhle by byl pes, tamhle ptáček, tamhle to, tamhle to. Jeho to už nezajímá. A ten starý pes, ona nakoupí a pak půjdeme spolu a já pak něco dostanu třeba, tak já se na ní budu dívat. Prostě víš, líbí se mi to. Protože když já jsem třeba přišel domů, otevřel dveře a on už ani neslyší. No, jo? Normálně. A teď jsem šel a jsem vešel do pokoje a on prostě dříma, až jak jsem mu začal líbat, hladit, tak on začal být šťastný tohle. Je taky roztomil, ale mrzí mě, že už vlastně, protože já jsem s ním moc dlouho nebyl, že jo, protože jsem šel do Prahy, že jo, a už jsem pak makal v Praze. To, vždycky, když máma přijela, tak přijela a byl tam aj pes, no. Třeba Lucio Chester, když jsem měl 12 let jsem si ho užil asi 2 roky nebo 3. Tak Chester nevydržel být přivázaný u krámu. Já nepřivazuju, no. On normálně, normálně to nešlo, já jsem ho musela vzít, normálně jsem se dala do košíku a jela jsem s ním. Proč si myslíte, že já mám ten kočárek na psy? Já vím, že s tím vypadám jak magor, ale já když jedu... Se psama s kočárkem. A já mám speciální, ale on vypadá jak na děti, ale je prostě upravený pro psy. A já když jedu do Prahy... To bych chtěl vidět. No, to je sranda, jo. Já toho používám hlavně, když jedu vlakem. Ty jsi předělala kočárek? Ne, to je koupený na psy kočárek. To je speciální a ještě mám trekovej. Jak to vypadá? Jak na děti, jak golfák na děti. Jak prostě. No. A oni vydržej v tom? Ne, to tam je taková jako síťka, že oni se nedostanou ven. No. A já jim mám ale rozepínací. A teď já jedu do Prahy vlakem a potřebuji vzít třeba 2 psy sebou. Jo? Nebo chceme jet s kámoškou, nechci se mi jet autem. A teď ty 2 malí psy, jo, na hlaváku, šíleně moc lidí, prostě ty se tam oni se bojí, ty psy, lidi je nevidějí, můžou je zašlápnout. Já mám kočár, hodím je do kočáru a jedu si. A teď ty moji psi tam sedí v tom kočáře a koukají, jo. A teď je sranda pozorovat ty lidi, jak... Teď si mě představ, jak já jdu, takhle jdu a takhle mám před sebou kočáru. Myslíš, že se šáhla? No myslej, to víš, že jo. Ona vozí psi v kočáru. A já prostě... No to by i moje matka, protože moje matka to nezná, řekla... Matka by řekla, já jsem viděla normálně jednu, co je no asi pís. Na hlavu a že asi nemůže mít děti, tak si vzala psi. Je to strašně praktická věc, ale do metra, všude, super. No jenom Romy, všichni lidi, že si takhle něco mohla uznat. Spoustu, jako právě takový ty blondýnky si vozejí ty čivavičky v tom, no. Tak já jsem taková ta... To jsem přemýšlel. Tady všichni. Nějaký ne. Vyvolení. Vybrali jste 2 vyvolené, které obětujete ve prospěch vlastní záchrany. Varovali jsme vás, že tato hra je nepředvídatelná. Romano a Láďo, jste jediný, kteří zůstali na zemi. Nezoufejte. Zůstali jeden bezpečnostní kryt, který vás ochrání před radiací.
Vystěhujte proto všechny cizí věci z malé ložnice do obýváku, které je od této chvíle jenom a jenom vaše. Protože čekáte na konec světa, pořádně si poslední momenty užijte a počkejte na připravované překvapení. To říká, že to tak já si akorát vemu spodní prádlo špinavý. Jo, jinak. No, no, tam máme vystěhovat všechny věci. No, z malý ložnice. A tak se to tušilo, ne, ne, že to pro... Jo, akorát to budu zase desetkrát skládám na takovej bordel. Tak já za to nemůžu, že jsem ty hryská vybrali jste mě, no. Já už tady mám ale špinavý prádlo na, na vyprání. Všechny věci, co tam bylo, všechny věci, že? Všechno, já nevím. Mě to znělo, kdybychom se měli nastěhovat s Romčou. Oh my. Já nevím, tohle to taky, já tu mám mělký věci do prčic. To dám zase do těch kaslů. Já to dám tadyhle do deky. Ty vogu, do čeho já to dám? Nebo do toho kasle. Tam jsou ty černý kasle, ty, ne? Já donesu ty černý, ne? Černé tady jsou nahoře. No, se, je to jedno. No, budeme se přetahovat zase kasle. No, dobře, jak chceš. Můžu dobře, já si tady vytáhnu a já si, my si máme připravit vladu na co? Na konec světa, na nějaký překvapení. Takže to všechno potřebujeme, jo, do té malé ložnice. Protahuje se to. Ach jo, co? Ty vodo, tohle kdybych mě dělá, tak bych se obětovala dobrovolně. To nemá cenu skládat si hadry, mějte to vždycky rozbordaleřený. Jo. No je to na prd tady. Já můžu? Jo. Já si asi... Nemůžu se obětovat dobrovolně, že tady radši zůstanu, než aby se mi to stěhovala. Nebo... Mou mi všechno zmačkaný. Akce kulový blesk. Jo, jo. Tyjo, go, kolikrát ještě budu muset vystěhovávat ty hadry. Ty vogo, já už se tady z toho zvencnu. Zvencnu, to je výraz. Zvencnu. Jo, jo, holky. Jo, nemáme co dělat. Budeme ještě skládat. Hadry. Ty, mě na ní Josef. Jo, pro svou záchranu a co? Já se přiznám. Ježišmajra, každý by se chtěl zachránit. Diskriminace. Proč mi nedají kufry? Já už se zbalím rovnou do kufru. Ježiši. Skákej do té skříně. My jsme to... Máme to... Já nevím, jestli jsme to zkoumávat nebo ne. Prdej, no. Já tam vlezu. No ne, tady je mokro. Jsi to přežila prst. Já už nemůžu, bože můj. Jsem dlouho nebo. Co jsi něco myslela? Hadu, já čeho piju. To jo, no. My se ani nezbalíme. Kdyby si někdo prdnul, tak je to sex sakramentský kontaminovaný. Co? Už tak se držte. Tady je, jestli to vás mám se od papitu. Tak to už je jedno. A moje nevím ani kde je. Já tu mám mokro, já jsem tu stál mokrý předtím. Držte se za jízdy, nahoře máte madla. Na ne, ne, nebo mi vypíchneš v oko. Já se chci zbalit. Já jsem se vybaloval. Kontrola. Pane průvodče, já jsem si zapomněla jízdenku koupit. Takhle nešlo, takže to budeme řešit pořádkovou pokutou.
A nebo ústně. A nebo ústně jedině. Kdo další nemá jízdenku? Eva nemá jízdenku. Co vkecáš? Tato chce taky ústně. Ty jsi blbá. Vy si myslíte, že jste nějaká celebrita, že si tady budete jezdit bez jízdenek? Nemluvte za druhý, já si jezdím bez jízdenek celý život. Jdem. Otevři to. Kokso, ty vole. No, člověk tady s ručníkem. Počkej, Láďa, je tam zavřenej. Já jsem tu zavřenej, no. Kde je Romana? Ježiši, ona je zase vedle. Holky moje. Hele, já si tu nechám okorádeku můžu. Černou. Děkuju asi jo, to není tvoje. Děkuju, mě už tady, já, jo, už, mě už tady trefí. Já nevím, a mě, se já nevím, že mám ještě věcí. No, on je to zapadný! Už. Vlado, ty jsi takovej nedománě nevím co. Já, teď se ti to líbilo. Zavřete, zavřete a jeďte na tím zavřete. Vždyť nevím, který ty dveře jsou. Hado, nemačkej se na mě. Teď mi to budeš vyčítat. Nedělej to. Vlado! Já ti dám prcinku, ty. Jsem uprnul do díry vedle. Já tady mám zadek přímo u toho spoje. Dobrý. Ty z nás mají pěknou psinu. Je to dětinský, ale dobrý. Jo. Ještě je to fuska. Proč mě nikdo nemá rád? Kde jsi měli něco dnes na pití, Láďo? Bez jeho přežijem, jen jeden, se mu vymězí do dlaní. Uděláme si něco do toho našeho nového. Tam jsem tady podhodil fusekle. Do toho našeho nového. Je ta druhá. Zbalím si svůj novej svetr. Je, jo. Můj. Můj. Je chvíli. Můj. Bud. Hele. Počkej. Já, hoj, hoj, je. I ústa jsou jako střešní. Ty vogo, tohle zase dávat zpátky, ach jo. To všechno vidíte moc. To tragické. Já vím, no. Tak když je člověk unavenej, tak... Ale za to budeš dobře spát. Jo. Jak? Asi jo. Zase se stěhuju, ty. Ty ráda. No, to nesnáším. Ježiš. Tohle kdybych věděl, tak jsem úplně ten nejmenší kufr. Pozor. Počkej, pozor, jsem Evo. Tu. No, to jen kvůli projdeš. I ty dárky si mám stěhovat. Au. Ach jo. Vado. Ty vole, já budu muset jít na postel, na tamhle tu. Na jakou? Já jsem spala dneska. Tam spí Vlado. Tady spíme. S Evou. No. Tamhle volno, okay. Tam spala Romana. Pozdě, holka. A tam spí. Tak já si vemu deky, jo? No, jasně. Můžu? Ne. Děkuju.
A kdo tu spí? No teďka tam ty. Tam nikdo, tam Láďa s Romanou a tady Honza. Tak vedle Honzy, jestli chceš, anebo sama. Ne, to je. Yeah. Vlaďo. No. Myslíš, že bysme to mohli poponíst? Malej moment. No nes ty prázdný bedínky. No počkej. Já ještě to poponesu. Jenom mi to tam odnes a já je přinesu. Malej moment, musím odnes také své. No já vím. Ale moji peřinu taky veme. Možný. Pozor. Jau. Potřebovala. Ježišmarja. Peřina, nevíš? Jo, my jsme to tady přeházeli, možná tamhle to. Bylo to tohleto takový. Tak ten polštář je taky jeho. Ty máš tady ten svůj. Aha. Ale oni to víc než já. Že jsem to měl někde takový... Luco! Svetr. Jo. Svetr máš na zemi. Já ho vidím. A měl jsi tam ten kapesník, Láďo. Proto jsem vyhodila ten svetr, protože tady ležel kapesník, tak jsem ho vzala do toho svetru. Uh-huh. Já si za chvíli vynesu tyhle ty. To je asi můj polštář. Já? Nebo ty? Ty, protože šťouráš do hovíka klasiky mohl by mě vzít do laně jeden, ty mohl by mě mít. No jo, nebo ne? Ano, prosím tě, Honzi, děkuju. Pasti. Ježiš, tady je bordel. Dokonalý pát. Au. Toho si musím dneska uklidit. Mrho. Ti mrho. Nevejde, jo? Jak to je drsný. Tak tomu ne... Ještě si tamhle odtáhnu to špinavý prádlo. Já nevím, kde tady ne... Vy si nedáváte pryč uplíky? Ne. Protože teda jsou... ty spodní, jako ty šuplata. Jo, dávám. Já jsem... Tak jaký měla... sem vracíte? Ty černý. No, tak nemusíte vracet prázdný, ty tam můžete nechat. No, my je tam necháme. No, já si rád vemu ty svoje. Mě už tady rupne hlava z toho stylování. Mohl by mě milovat. Proč to mám furt sekle? No já to nevím, proč to mám furt sekle. Mám nějakou divnou žiletku, tady která vlastně tady už... Máš domy bundy. Proč mě to dáváš mě? Tak vidíme. Já už tu kuchy. Který si tahám a kde se. Co? Nebo ti to mám pověsit? Tak mě můžeš vedle Honzíka, jestli můžeš to nevadí. Znáš taky už koutí brko, Himmel, Herr, Gott, Laudo. Koutí brko, kde ležíš? Já jsem chtěla být tady, víš? Jo, tak já jdu tam. A můžu máš dále i Láďa, víš? To máme, kdybychom chtěli brečet, kdyby nám bylo smutno po rodině, víš? Jo. Jo. Zde panušky smrdějí. Já jsem tu dala teď svoji peřinu a z hlavek jsem tu donesla. Kde to je? Proč jste mi to odnesli? Ne, já jsem měla jiné. Tak tamhle je polštář, a dál nevím. Ne, já jsem to teď z roku donesla. Tak nevím. A já jsem tam donesla teď z roku peřinu a polštář. Já mám své věci zjistě. Jo, že to byl můj, ale mám vzásný můj poštář. Můj
Jo? A kde mám já? Hele, holky si tady nechali tričko. Takže já to mikinu. A já mám teďkom kerou tím pádem. Já vím, že jsem měla tu žlutou a ta tady byla jediná, takže ta byla moje. Paráda. Já už ani nevím, v čem jsem spala. Mám firemní triko. Takže to je jedno. Tak už řeší. Sejdeme se na kožní. Co děláš? Aha. Je růžový polštářek a jsme v gej ložnici. V jaký gej ložnici, Růžo? Odnes to Pavlínce. Počkej, nemám ruce, nesu špinavý prádlo. Máte někdo něco tmavého, až se bude, že ta markýza půl prát? Jaké barvy? Tmavé. Jo, já jsem vlastně tady. Tak je nějaký volný šupl. Dobrý. Protože musíme být oblečení, ale jsme ještě nejsem převlečena z odrany. Ještě nechci si vzít nějaké věci, ty si to bereš i oblečit, už se tu celý stěhuješ. No, všechno, no. Já už tam odlám být. Nebudu nesem šupl. Nesem šuplík. Ty brdí, ono tak to je šou tohleto. Furt tady stěhovat. Ty lidi fakt asi baví koukat na to, jak jsme vytočený, že se musíme furt dokola stěhovat. Vždyť je to sranda. Tohle mě baví. A nestavět barikády. A mě vedro, ale strašný. Oh, happy day. Oh, happy day. Proč tady to není v šuplíku? Já se v tom strašně pařím už. Já už to potřebuji dát dolů. Já úplně nesnesi to. Tak. A ještě tu něco mám. Co to znamená? Co tam ještě mám? Mám to špinavý prádlo. Mám. Tam ještě mám. Potřebuji s sebou na památku. Tak.
Tak. Chrapou mi prý. Je, to se tak dobře leží. Já už mám tady. Já si nesiju všechno, nevíš, Laďo, když se zase přesilím spát. To je jedno. Já už jsem si sem dal všechno. Já už jsem to přestěhoval. Ty jdeš tak daleko. Co? Ty jdeš tak daleko. Co daleko? Si myslíš, že to nekončí dneškem? Já nevím. Je to jedno. Aspoň jednu noc bych se tady rád vyspal. Tak to jo, to je taky. Mně se tady líbí. Takže tady bude klid. A to taky občas člověk potřebuje. A je zas pravda, že ty tež potřebuješ být sám. Jo. A když máš kolem sebe víc lidí, tak... Se nemáme sundávat, ne, Laďo? Já se potřebuji přehodit zpátky. Je tam vedro. Koukám, že jsem se vyhlával docela slušně. To zase křičím. Ach jo. Pořád někdo jen křičím. Křičím.
Jo. Jo? Jo, třetí? Jo, takže čtyři. To dám dvě. Blbe. Ty jo, to je rychlý. Ale tam máš černou bundu. Není nic. Pod tou dcera. A co tady ten, tak tam dáme tu goudu nebo pod tím polštářem. Jo, on je tu? Ne, to je tady to. Fuj. Aha. Tady akorát hrášek, no. Ten na prdlačku. A tam je tam ražená kukuřice na to, ale... Je tam na základu ražená kukuřice, jo? Na lesír tady není. Jdeš nejít, tak nejdřív vytřít. Stačí vytřít, že to je odpřed. Jo, myslíš? Určitě, protože na tom se nic nepálilo, jenom to, tam se nic nestane. Pálí tak nic, bez síru. Bez síru. Ten sír, ten je hodně důležitý, víš? Nebo mozzarellu, no. Na to dá. Myslíš, že to bude dobrý s tím? Já myslím, že jako já si tam asi dám. Tak jo, tak já dám na tebe teda, šunku si tam dáme navíc. Jo. Jo, papír na pečení taky nemáme. Kapr je nutný, aby ho vzal někdo, Pájo, až půjdeš do spovědnice. Zeptej se jich na toho kapra. Škoda, fakt to nikdo nebude jíst. Dobře. Já radši. Jaký viny dám? Můžeš si to obložit. Vejdou se dvě? Asi nevejdou, člověče. To nevadí. No, tu pak stejně ještě budu dělat třetí. Tak. Jenže ji naplně rozřízneme v tajtom. Kdyby si udělala půlka. Víš? Aha. To nerozřízneme. To... Já teda jí doma, když teda už si dělám, tak ji vždycky rozřízne. Takhle studenou jí rozřízneš? Jo? Tak to zkusíme. Wow, tak tohle je co? Tohle je margarita, podívej se. Tam nic není na to. Ne, vůbec nic.
široký nůž. Jo, to půjde, no. Dokrát čtvrtka. Co tohle? Co jsme to udělali takhle pro Láďu? No, super, já mu to udělám. Mu to odložím. Teď mám nějakou na to. Jo, máš, super. Jo? Tak já vemu tu moceru. Tady je, tady je, tady je, tady je. Jo? Akorát si mi nenakrájel ještě. Bude to dobrý s tím? Já myslím, že jo. Jo. No, já mu tam dám tu šunku. Budeš ještě chtít, nebo ti můžu vzít, jo? Nevím, co to má na to chce. Čeče, kdyby si to vzal? Ty pytle s těma slima. Jo, to si bral. Jo? Kapesničky potřebuju. Tak jo, házím. Ale že bubu si tady nechal. Neplakej, nekej. Nepláču. Bude ti to stačit, ta šunka? Bude, jo? Bude. Tyhle, tu kukuřici jsme tam nedali. No, ale to nevadí, když tam dáš třeba 5 minut před koncem, protože ona by se ti nahoře to... Spálí. Toho, aby ti vyspálila. Takže ti hrým dáme. Ale... Nevím, nic jiného to je. To bude pizza quattro mixo. Logo, tak na ty záda, ať se ti to vytol. Potřebuju teplý, to nebudeš kurko. Cítit přesto. Ne. Ale tady už není vůbec nic zase, ty jo. Sejra. Pitomečku. Člověk nemůže mít chvíli klid. To ne. Proč to neuděláš s maslem? Proč to dáváš na tu? Co s maslem? S máslem. A s tím, s bylinkovou solí. Protože to dávám na tu pizzu. Celý to tam dáš? Ne, celý. Mě potom ten zbytek nech, já si to udělám s tom. Ochutnám to od tebe. Ne, jako toto. No. Jo? A tady není bylinková sůl, ale tady není ani trochu cvadlo. Tak si ji vyrobíme, to bylinkový máslo. Ale bylinkovou sůl, ne bylinkový máslo.
Bylinkovou smolu to zasypeš akorát a tady tohle z toho to uvaříš, přecedíš a dáš si na to máslo a zasypeš to tou bylinkovou solí. Jenom jedna? Jo. Pali, řízni mi tady to nějak. Cože? Co? Koho? Jo. Mám... Dej si žlutý. Žlutou, jo. Klik. Tak jo, se žlutou je můj. Ale tak, stejně všichni nemají černobílej, ty máš tak jenom dva, celý dva máme černobílej, nevím, kdo má já ještě. Já mám ještě, ale... No, tak pozná, že mu je to. Já z toho nepiju. Protože já nepiju kafe. Ani čaj. Ani čaj, protože barví zuby. O tom bělící pastu. Ten liskovořičkový jogurt je lepší než ten likérový. Já prostě k tomu alkoholu nějak netíhnu. Tak mám počkat ještě teda, jsou kukuřičky? Ještě jo, no. Jo? Eriku může brát. Ona jenom jedna ta mozzarella byla, jo? Tak já nějakou... Co se tam stalo? Sundám, aby měla i Romana. Já se nevšimla, že není už žádná. Ty jdeš prát, a vy? Baví. Honzo. To musíš vždycky s náma mít tutu, ne? Já už je taková tma. Hmm. Tak kvůli tomu, že prší a nepolezu ven, nebo co? Nemám papuče zase, ty vogo. Kde já je zase mám? Si je přivážu ke krku. Nemáme, nic nemáme. Tam není nic, už kromě šunky jenom. Oh, má. Kde to mám, Lado? No. A jdu taky vám. Máš něco na vyprání? Tmavýho, špinavýho. Já jsem dneska pral. Jo. Pečíc. Já mám jeden župan přehozený přes židli. Ne, já, no, ale já mám tam ten, M-ko a je to pokreslé. Zase prší? Můžeme být venku, ne? Jo. Dívej se, já debil. To už mám na sebe nervy normálně. To se ještě mi líbí. Ještě si na to dávám bacha. To se mi líbí. To mi zase dáš vodní střiky, ne? Aha. Do prči. Jak se rozčiluješ. To je strašný. Já se jdu podívat. Teď jsem si, ještě hlavně, že jsem si dal náhubek, tohle a v ruce si nesl rukavice. No, takže dostanu zas nějaký otužující trest. Bože, já jsem blbý jak bedna kytu. Co? Jo. Teď tak jo, teď počkej. Pastuškové šialení. Co se to děje? Nějaká šílenost, koukám.
studenti šli sami od sebe vyprat? No, já jsem nic šli prát, já jsem jim dal věci. Jo, bych taky mohl. Yeah. Víš co, Láďo, ne? Ale jo, asi jo. Tam byla ty dvě půlky, víš, aby se tam rovnou vešlo. Okej. Okay. Když jsem si chtěl vzít vlastně večeře něco jiného, ale to je jedno. Tak já myslím, že si to sní, jestli nechceš. No. Ne, já si to vemu. To počítám. Dala jsem ti tam navíc šunku a tady trošku mozzarelli. Mm-hmm. Ten tam má taky trošku, já jsem nás Romanu taky nějak podělalo. Tady toho moc není, no. Ježiš, mě vedro. To hladlo se taky ven. Hlavně si to hlídejte, kluci. Už to začíná zlátnout. A hodí taky třeba i Láďovi trošku. A nevím, jestli on chce. Do prči zde mám... Co? Kdo dostal ty chňapky? Chňapky tyhle? Ty už tu jsou od začátku. Ale ty. Jo, Eva. Kde mám zase roušku? Kdo mi ji zase vzal? Tak chci jít ven. Co? Já už vůbec nevím, kde jsou nějaký roušky. Mě to někdo sebral. A už to nemám. Ty vogo. Tady je nějaká nová pája roučka. Ještě zabalena. Já jsem tam zase někam dala tohle? Samozřejmě. Jibrio. Nevím kam. Chlapče rozmilý, my bychom... Tady je rouška. Honzi, až jí vyndáš tu pizzu, jak na mě houkni, jo? Já si to tam chci udělat sama, jo. Víš? No, tak mi to máme vzal. Jo? Okay. A nebo vlastně... A nevím, kolik Romana sní, jestli sní, já nevím, jestli nesní celou. Chceš tady nechat tou kukuřici? Jo, já si tam dám taky, no. Jo, tak mi ji tam hoď pak, tak to tam hoď. Takhle, bez té cibule? Jo, já si tam dám až na konec.
Hradčanská. Vy jste říkala, že umíte? Stanice Palmovka. No, vy jste mi ukradli, ale kdo? Ukončete výstup a nástup? Nevím, hružo, mlč. Jsi stejně v krytu. Počkej, pak se najde. Tak asi ho nechá někdo oslým panou, pochlustanou, je to jedno. Tak počkej. Už. Ještě neště slyšet. Nechte si tu pochlustanou roušku klidně. Tak. Ej. Kurník. Ludia. Ne, tak já jsem ho měla vedle sebe, že položenou, no. Ludia. A tam někdo za mnou byl. Kde je Láďa? Láďo? Láďa tam. A já mám jinou růž. No, tam mokra furt ještě. Au. Já jako při starým. Honza, tady je včas Vladem. Pája spí. Tam nebo? Tam. A vy spíte. Co kecáš? Ty vole, Láďo, teď mě... Tak co? Dopadlo? Good. Dobrý, ne? Ráda, je to horký, je to horký. Super trooper. Ráda. Yes. No, mám vůbec teď náladu se sebou oblíkat dítve. Tady máš. Jo, tohle všechno. Děkuji si to za tím, když toto, když byl ten nácvik. Kečap. Dobrý to vypadá. Bosi zvedne nespovědnici baterie. Solek. Bosi. Jo, jo. Toho kapra asi, jo? Celou. My máme půlku, ale teď to nech klukům, protože nejdřív dělali si kluci. Já nechci celou, já chci jenom to. A když se ti to dělá? Jo, to bude zase. Ale ne, protože ona mi řekla, běž, už si běž nám dát. Ne, nechal jsem ho vzít tu kukuřici nějakou. Co? Nechal jsem nějakou. Jo, a co si dal málo tam? Chceš? Láďo, dáš mi čtvrtku, já ti dám potom čtvrtku, jste moji. OK. Já nebo ani nemusíš, já ti dám prostě kousek. Já si tam nastačí jenom kousek. Tohle.
přisednout. Děkuju. Počkejte. Vy máte všichni? Jo. Já ještě musím hodit staré do nové. Na zemi vajgl. Člověče, kde se tady berou ty vajgle? Niky našlo taky jednou, ne? Ne, to je volné, já jsem ho zapomněla zvednout. Jo, já to nemusím jít vlastně, to je pravda. Ne, naopak. Mně teda. Ne, my si se nemáme nechat, ale v tom případě to. Už přestala kontaminace, ne? Už přestala. To už přestala, by zazněla sirena, musíme do krytu. A když jsme na to dali, tak musíme mít. Tam musíme jít furt zahalený. Jsem se celý zahalil a držel jsem rukavice v ruce. Jsem dlouho neviděl. Já bude ještě stejně asi nadávat. Jo, nedali všichni, ne? Ježišmarja, to je tak super, ona je venku mlha. Dneska si půjdem brzo spát. Mlha je venku, ne? No je to mlha. Pak jste šli v šest. Může jít. No bylo 14:06, když jsem koukala na mikrovlnku. A pak jsme ještě to... No, v půl šestý jsme šli spát. To není možný, že to pátí. To bude... Pro Romanu Sláďu. Asi info. To je parádní. Tělo. Vyvolení. Kosmonauti odlétají do vesmíru, aby zachránili lidstvo. Romano a Láďo, rozlučte se s vyvolenými. Vesmírní cestovatelé a zachránci lidstva, dostate se oblečení protiradiačních oblecích a maskách, připraveni na dlouhou cestu na vzdálenou planetu. Zbalte si dostatek jídla a teple se oblečte. Na terasu pro vás přiletí vesmírná loď. Po nástupu do vesmírné lodi si sundejte masky. Během letu dbejte nejen na svou bezpečnost, ale hlavně na bezpečnost svých spolucestovatelů. Pozor, během letu očekáváme velké turbulence způsobené rojem meteoritu. Hodně štěstí, budoucnosti lidstva je ve vašich rukách. Takže asi ani nedají. Super. Jídlo a teplé... Já můžu mluvit, mám vikinu, když tady nic není. Oblečení. Jo, vy nikam nejde, tam se, že oni dva jenom. Ne, my. Ne, právě. A my se mi dodělat ta pizza, dělej. Já si můžem dělat, co chce, možná budem zabíhat do skříně, no, já nevím. No co, jenom bundu si vemu, no. Jo, vlastně proč sem lezu, když už tady nebydlí. Já lezu do ty malý ložnice, když... Eva taky, buď v pohodě. Jako. Ty vám mě bolí ta noha, jak jsem se řízla. Do toho šuplíku. Já se ještě zakouřím, ne? Jdu na pánské. Jak chceš? Nebo jak dlouho tu budu zavřená. V té velké víle. Bože, dodělej se mi.
kosmonauti, jo. Hej, lidi, mějte trošku radost. Já mám radost. Já. To nevím. Mně to je celkem jedno. Když. Mně to však nevidělo z párvenku. Cože? Jo. Pizza jde na deaktivní, odnesli ji zpovídnice, i ne. I tohle. Hele, flaška. Páj, jdi si chudák, ty. Hej, pojďte, nebo už se upečuji. Já vůbec nevím, kde ty vole tu mám. Co? Roušky. Jo, ty věci. No. Já mám to krásně, budu. Já jsem se chtěl ještě kouknout ven a... Já se bařím. Ty bundě. Ty kokos. Vemte někdo vodu. Já beru vody. Bereš vody? Já tady mám taky jednu. No, dobrý. Tak super. A to nemůžeme vzít hrníček, víc s tím. Tady. Co vás ještě kýlu? Hele, štangli vemu. Nějaké pečivo, já tady vezmu chléb teda. Pečivo. Tak nějaký jídlo, chleba. Čím se mi pomoct?
Jogurty vemte. Vemte jogurty a ty jogurtový nápoje, Kristi. Chleba vzal? Vzal. Jo, jo. Pozor všichni, ať jste na hudbu něco. Kde je moje maska? Nevíte, máme si vzít tu masku? Nějakou roušku. Já nevím taky. Láďo, počíte svoji. Já už žádnou nemám. Já si beru roušku, já už si masku na tu hlavu nedám, já už to už se mi nevejde. Jsem tu masku plynovou. To už mi nestačí.